Tenhle zápas jde za ten hágem, ať se nám nikdo nezlobí. Jo, já si souhlasím, jako na hřišti byl nějaký fejkový kapitán, že Bruno. Klasický mm, portugalský... To je to pos... úplně nezlátol. Jo, vůbec, no. United vyhráli svůj první trofej po šesti letech a sedm dní na to prohráli 7-0. Takže chtěli připomenout, kolik dní ubehlo od jejich první trofeje pod novým trenérem. <laughs> jo, tak tak prostě je jako to je přesně ta teória, kterou som ja mal asi před dvomi roky, keď sa stavili, že kto bude nejlepší strelec. Aha. A já som povedal, že to bude někdo mimo tej slávnej top štvorky, která tam bola vtedy. Jo. A, a tak se to aj udialo nakoniec. jako bol tam nakonec ten salak, ale to jsou práve ty výstrely těch hráčů, no a... že každý rok niekto vystrelí. Je to tak... Tento rok a... vystrelil Haaland no mi nehradí. A my stále rátáme s tým, že vlastne City odpočítají body. No jasne, i nakonec skončíme druhý, jo. Mm, takže my se šetříme a vlastně takto kalkulujeme s tou Evropskou ligou. No, jasně. Je, vlastně... Prostě jdeme na treble, že od Múryňa jsme nevyhráli treble. Yes. No, jako obecně yes. jsme od nevyhráli žádnou trofej, ale od Mourinho jsme nevyhráli treble. Jako mm, tak chceme treble prostě. FL Cup, FA Cup a Evropská liga. Skutečný treble. No. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojka, velká práža. Ahoj. Ahoj. Vlko, řekni nám po tomhle krásném víkendu, kdy jsme prostě chtěli uctít Ronalda, hmm. uh, tak uh, o čem si budeme povídat prvně, prvně asi na Hero? Klasicky. Na Hero budu mít vlastně možnost všetci aktivní členovia nám trošku naložit a budeme trošku jokovat s nimi. <laughs> takže hlavně o tom. Vrátila se nám rubrika Hlas lidu. Je takže les. vlastně budeme spolu hledat důvody, Prečo prehrál včera Manchester United? <laughs> Kurva, na to se těším, jak svým. Ty vole, tak, tak, to se vrátilo akorát, no, ty vole. Jo, to jsem našel, Ideálna doba na vrátění. no yes, a uvidíme, jaké ty... témy vlastně nesmíme prebrať. Mám tam ještě v nějaké, zálohe kancela, mám v zálohe vlastně nějaké highlighty, aby jsme si společně pozreli toho zápasu legendárného. To je celkom pain. A okay. uvidíme, to, čo všetko vymyslí Ruge na Discordě, ale já si myslím, že už teda vlastně před nahrávaním se do nás niektorí jakože riadne pustili. My se sa samozřejmě silně bráníme. Yes, ale <laughs> pozdravujem Kamila. Yes, pozdravujem Kamila. Gamblera, jednoho no. nevylečeného. <laughs> no a ten Discord je taký, no, jak je to fakt pravda, ten ten Discord, máme tu fakt dobrou skupinu lidí, je to yes. prostě jazda, no, takže, takže uvidíme, jakože dnešní fakt prostě, dnešná hero, hero bude jedna velká volovina, slušně povedané. Je to tak. Jak říkáš, velko. Takže tak, zároveň podcasty tam vychází dřív, mám, můžete to poslouchat i na Apple Podcast, Google Podcast. Můžete hlavně být asi live, což je za mě největší výhoda, že ty podcasty jako slyšíte hned live, teďka vlastně nahráváme to vždycky v pondělí v pět rozkecáno a potom hned okolo... Okolo tý 8, 8.9. nahráváme vždycky týmový podcast v pondělí, takže vždycky za pondělí máme dva podcasty a zároveň, kromě toho, že to, to můžete poslouchat live, tak zároveň i samozřejmě tady reagovat a být v tom chatu s náma. Takže, takže tak a budeme rádi, když se k nám připojíte herohero.co uh, lomeno fotbal netradičně nejlepší stránka uh, o, nejen o fotbale, ale o sportě ve střední Evropě. Jere, je to tak? Velko, a co tam máš jako další témata, který budeme probírat na pánovi YouTubeovi? Tak pozrieme se na Tejmyho a Chelsea, pozrieme se na Mbappého, pozrieme se na El Clásico, pozrieme se na Title Race a tam to asi můžeme zatrhnout. Yes. Okay. Nic jiného se nestalo. Yes, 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 Tak jo. Uh, tak řekni, řekni, čím začínáme tady. nevím, a tu ten title race. Jaký title race? No tak City Arsenal, ne? to je nejdůležitější z víkendu. Jo, já čekal, že budeš to... Že budeš řešit United zase. Title race. Já se United chcem vyhnout právě. Aha. Tak To tak nevyšlo, tak se tomu asi nevyhneme. Tak pojďme na to United. no. Už když si to vytiahol, já jsem to nemal připravené, tuto tému. Je to dost depresivní téma. Ale ne. Hele, úplně upřímně, pro mě byla horší prohra s Arsenálem A to myslím jako, že naprosto smrtelně vážně. Prohra 3-2 s Arsenálem když jsme dostali gola v nastavení, tak pro mě byla fakt horší než tohle. Hmm, to, to bylo prostě čisté znásilnění, čisté Ne, Jako scénu. úplně, úplně. Jakože já jsem to včera řešil právě s kámošem, který faní Arsenálu a já jsem mu říkal, kámo, když nám ty vole, enky ty jak vole, tam bylo gola v nastavení. <laughs> to je prostě jako, <tějí> to je prostě fíči, že jo. Takže, a to jsem byl fakt na straně, jsem byl fakt vytočený, že to byl mega vyrovnaný zápas, nebo vyrovnaný, oni byli jako lepší, ale, ale prostě bylo to co so, minimálně týče skore vyrovnaný až do konce, a pak jsme dostali toho glav na straně, tak já to nenávidím. Já miluji vyhrávat v posledních sekundách a nesnáším prohrávat v posledních sekundách. Mm. Takže, takže tak, a co se týče jako toho zápasu s Liverpoolem, tak za mě první polčas byl třeba jako dobrý ze strany United že yes, to, jako to... že Měli jsme více šance, oni mali více z ale jako na šanci jsme vyhrávali prostě jakože úplně, no, ale potom jo, by jo, druhý jsem půlčas úplně v klidu tam mohli padnout dva, tři góly v první půli a bylo mm. by hotovo. Ale, ale jako nepadly a přesně jako o tom, o tom je. A dostali bych, jsme sedm. No jasně, no, to je jako druhá věc, <laughs> to, to potom to bylo jako, jako čistě a úplně mimo, Já já jsem to jako dokoukal, ale za stavu 4:0 jsem vypnul zvuk. Vypnul <laughs> jsem zvuk. A by měl jsem to zaplý, ale už jsem úplně jako nekoukal, že, že tak jako bedlivě, ale. No, tak dála dá, dá jako. No, ale dost, dostřihával jsem si tady, co jsem potřeboval ještě dodělat jeden podcast upravit, takže co vlastně máme na reality show podcast, tak jsem si ho tady upravil a během, během toho jsem to nějak jako upravoval a tak po očku jsem koukal, tam pará další, další, říkám, ty pytle, <laughs> nám to lítá, tyhle. Já takže... si popravil, že ten 7, 6, 5 gol velmi nepamětám. Ale já vím, že to všechno bylo úplně takže to vždycky někdo odkop a bez toho odrazu úplně jak na random, kámo. <laughs> Třeba jako ty dva goly, byl to Salah? Ne, to... Ten... Salah dal dva, uh, Nunez dal dva, Chak podal dva. No tak minimálně... je mi dal poslední. Ten gól, kurva, koho to bylo, ty, jak to tam ten šo odkopával. Já myslím, že to bylo taky salach, ty vole. A prostě no, jim, úplně... ty golo bylo no, hrozně veľa. No jasně, byli oni, on těžko tyhle vybrat, jaký ty vole, ale jakože to bylo úplně přesně takový, že ten první gol za mě byl prostě fail Varana, podle mě, nebo i Freda jako. Je, yes, jako vyš, vyškolil ho jak malé dětské. Ale, ale jako Varan tam byl úplně mimo. Ale A... jako, aj, já bychom ještě, ten první gol si tak reálně pamětám, že mám ho před očami. Tak. A jednak, keď Dalot vystúpil vpřed. Fred ho absolutně nezastoupil, podle mě. No, to bylo. Dalo mi úplně zlé. Fred uh, nezastoupil, ale potom ten varan. Jako... No, co urobí po ak je na lavej straně? No, přesně. Co ten hráč dokáže? Ako však on půjde iba doprava. A když půjde dolů, tak tam neurobí absolutně nič. A on se tak nechá obohrať. Ty vole. Souhlasno. Jo, souhlasno. Těžká jasem... jo, jo, jasná, to jsem byl na Varana fakt na straně. A. Uh... No, a, a jinak jako k tomu zápasu to jako druhý polčas to byla totální jako demolice. To prostě cokoliv se Liverpool dostalo, tak jak měli celý rok jako smůlu. Tak teďka se jim to totálně vrátilo, že vlastně všechno se jim povedlo, všechno se jim podařilo. A já doufám, že si, že si všetko to tak je. jsem že to bylo šťastné, ale nás prostě prejeli. Hej, to by no, znělo velmi tak, jakože je blbou, ale prostě. Premenili všetky šance, co se asi u nich této slovně často nestává. Aha. Ale popravdě, já ja vím, že jsme to schytali právě my, ale já doufám, jako fanúšik United teraz rozprávám, že si všetky ty odrazené lopty, všetko to šťastie, všetku tu efektivitu vyničili práve na nás v tomto zápase a že se jim nebude dali do konce sezóny opět. Dúfam to, dúfam to, že se obetujeme no. pre tu Premier League a pro její dobro. Ale yeah. jako Liverpool je, je, je hodně blízko té top 4, jo, po, yeah, po no. tom, co zase ztratil Newcastle, zase ztratil Tottenham. Spurs ztratili, no. No jasný, no. Jako Liverpool spurs. to dá, zřejmě, no. Jakože teď jsou jako, na tom on, hodně dobře, že by měli být jako čtvrtý, no. Mm, je, jako mm. měli skončit na tom čtvrtém místě. Ale, ale furt, jako je to prostě, teď se jim daří, že jo, takže to je, to je zase otázka, ale No, asi, asi jako, asi tak, no. Ani nevím, jako koho bych extra jako kritizoval, on byl hodně kritizovaný. Kámo, nikoho, nikoho. Jako, že byl třeba za mě, třeba Kasemiro byl, mega kritizovaný, že víš, že prohrával osobní souboje, nebo že měl špatný, uh, jak se to jmenuje, špatnou úspěšnost přihrávek, ale byl to naš nekre, nejkreativnější hráč, což bylo třeba úplně i v prvním poločase, jako. Když když co tam vytvořil ty šance, tak to bylo jako primárně Casemiro, a ty jako jakoby... Ty vole, jako... Já nechápu, jak on může být náš nejkreativnější hráč, jasně, on to tam zkazil hodně a nebyl to jeho zápas, to určitě ne. Ale, ale i v situaci, kdy, kdy prostě tam... Uh, byl, jako, no, byl to jeden z jeho horších zápasů, tak i tak byl náš jeden z, jako z nejlepších hráčů. Nebo takhle. Jediný, který dokázal něco kreativního vymyslet dopředu, což jako... Já bych jsem absolutně vůbec někoho jakože nevynášel, nebo ně, nějako někoho nehovoril, že v něčem byl nejlepší, prostě všetci byli úplně v pí. No, je, no, jako jo, ale, ale že víš, že v prvním polče jsme tam měli nějaký náznaky šancí a většinou... Ako mali jsme, prostě Rashford tam nedal šancu, Bruno jo. tam tam nedal hlavičku a... Jako kdo, tam ještě katastrofální za mě, jak je show. Ten byl, ten to byl za mě jako nejhorší hráč. Konce brutálně kritizoval Bruno. Tak Bruno se kritizoval kvůli tomu, že by nemal být kapitán, no, tak že vraj působil a že tam iba rozhadzoval rukami a nevím čo všetko, no. Jako Bruno to riadne schytal po tomto zápase, okay. Ako v médiách, že právě, mm. že se zprával, no tak ale jak se správa Bruno o velkých zápasoch, no nějaký kretén, prostě, že to no, je Bruno. Vždycky, no právě, no. Ale, jako já, ja, úplně povedané, já ja bych som viem, že to teraz lidé sa toho chytajú, lebo však aj mne ľudia vypi... lebo uh, ľudia sa delia na dvě skupiny. Jedni si zo mňa robili prdel, vieš, a druhá skupina byla taká, jo, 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 rozprávaš, že Rashford je najlepší hráč na světě, alebo že Kasemir rozpráváte, že je najlepší záložník. Ale víš, keď to budeš posudzovať pre tohto jednoho zápasu, tak vlastně my máme nejhorší kádr v Premier League. Uh -huh. Hej, čiže ja nechcem vynášať súdy na tých hráčov, na základe tohto výkonu. My môžeme skonštatovať, že áno, tento výkon bol katastrofálny, že jednoducho každý si zaslúži známku 1 z 10 alebo 0 z 10, ale ako zase nevynášajme súdy o jednotlivých hráčoch na základe tohto jedného výkonu. Ako je celú sezónu úplne, že top hráč, rovnako Rashford, Aha. je to majstrovstiev sveta. Fak, Sa... fakt akože, viem, že si teraz na tom, že to vyznie vtipne, alebo že Salah dal dva góly, alebo že Nunez dal dva a že Rashford nedal. Ale však pozrime se na čísla, Rashford je fakt číslo jedna od majestrovství světa. Hej, ale jo, keď se umíríme na jeden zápas, kdy dostali prostě podžubanou sedmičku, tak prostě je jasné, že Rashford vyzně komicky, keď povie, že najlepší hráč na světě a nedal gól, alebo že Kasim je najlepší záložník na světě a dostali jsme osmičku. Alebo ještě mm -hmm. někdo mi vypísal, že no, v milém podcastu si vravil, že Lisandro a Varane jsou najlepší na světě, ale však to je jasné, že prostě, ke dostaneš sedmičku, takže to význě vtipně, ale když se na to pozrieš zpětně, tak povedz mi lepšiu stopesku dvojicu v této sezóně. Jako Gabriel Saliba. Hm, to jsem říkal, no, tyhle dva. Tak tam můžeme chápat, ale jakože kdo jiný? Ake Akanji? Alebo já ja nevím, jakože Van Dijk? Z... OK, Van Dijk sice byl základ na ale... <tíklad> nejlepší je lepší FIFA jedenáctky, ale bylo to zaslužené. Asi chápeš, je chápe, že čiže... v kundě, ja ten je úplně mimo. Čiže já ja výkony hráčů můžeme zadon na tento jeden zápas súdi, že po prostě všetci hrají na piču, no, můžeme môžeme rovno povedať. Mm -hmm. Ale teraz nechcem povedať, že vlastne teraz sa ukázali nejaké slabiny na, v našom týme, že Lisandro na to nemá, že Dechia nechytí ani chrípku, že Varan je vlastne iba nieko pretlačovaný. To vôbec nie je pravda. Všetci tí hráči prostě jsou uh, velmi kvalitní, prostě nevyšel tento zápas. OK, mm -hmm. ale Keby byli sme boli nějaký 6. 7. a tak to nás znásilnil prostě Liverpool, tak by som to znášel asi ťahšie, priznám sa. Také souhlasím. Že by som si také. povedal, že dali nám prostě zrkadlo, že sme prostě úplne, vieš, je, ale takto to ja asi poviem, OK, je to jeden zápas. Ono bude nám ten zápas často akože vyhadzovaný na oči, uh, bude sa to riešiť, je to prostě fakt historický moment pro Liverpool. Zároveň mm -hmm. ten asi sa ešte dostaneme ku chvále Liverpoolu, aby sme neboli akože ale že bude se nám často vyhadzovat, je to prostě historický zápih. zápis, o tom žádná, ale vzhledem na to, ako máme sezónu, vzhledem na to, že jsme od 25. prvý, vlastně teda zpravili prvý zápas a měli jsme tam iba dvě remízy, vyradili jsme Barcelonu, vlastně porazili jsme fakt silných súperov. jsme v top trojke, vyhrali jsme FL Cup. jsme v čtvrtfinále FA Cupu. porazili jsme Barcelonu, jako prostě je to tvrdá facka, súhlasím, ale nám sezóna nekončí. Nám vlastně mm -hmm. vlastne neodchádza mana, že nám to nevystavilo zrkadlo. Nie je to teraz taká žiadna rana, že proste jo, tak už, už na večer dno nemôžeme alebo niečo. Je to proste podžubaný, hnusný zápas, z ktorého sa nám všetci môžu vysmievať. Je to zaslúžené. Môže si z nás robiť srandu. Je to zaslúžené, však i my si robíme srandu. Ale proste sezóna nekončí. A dneska vlastně môžeme ich kritizovať, ten, dneska je může ten hák prostě tam uh, nakričať na nich, alebo nech tam behajú opět těch 13 kilometrov povestných, mm. ale my, nám se to nekončí a my prostě za chvíli hráme další zápas a my se od toho musíme odraziť a stále jsme v hře o dvě trofé, trofé, sorry, stále můžeme uhrať pekný výsledok v Premier League, takže nevím, asi, asi preto to neberiem tak tragicky, že je to prostě jeden nějaký kritický, alebo jedna taká No, velmi velká černá bodka v tej forme, ale... Jo. Jak som už povedal no, třikrát. Ja. Sezóna nekončí, my musíme ísť ďalej, my se od toho prostě musíme, musíme odraziť a prostě zabudnout na to hodí to za hlavu. Už dneska, útorok, hej, podcast, už to musí být za hlavou a my musíme ísť ďalej a prostě strát na to. No, tak byli jsme yes. na smiech, nevyšlo nám to, vyhoreli jsme, yes, yes. treba se z toho poučit, ale prostě... Suma, no. suma roku, že nic hrozné se nestalo. Ztratili jsme tri body. Sice dost zahambujícím způsobem, ale. Chápeš, nic zásadného. Mm. Jako, jako pro mě, já ja s tím jako souhlasím, pro mě to uh, není jako nic úplně jako tragického. Já bych to asi jinak vnímal. Já ja jsem nad tím přemýšlel, proč to vlastně nevnímám tak tragicky. jo? A dneska, dneska právě jsem nad tím přemýšlel a říkám: to je to asi tím, že já žiju v takové bublině, že jako lidi, který uh, většina lidí uh, jde do práce nebo do školy a tam uh, a tam mají nějaký fanoušky prostě ostatních klubů, který se jim jakoby smějou, jo. Jenomže já vlastně nikoho takového nikde nemám. Já jediný co, tak jako moje k komunikace se šty, plus skupiny, co máme s klukama, který jako Premier League skupina, Liverpool skupina a tak dále. A potom lidi tady na Hero, se kterými prostě každý týden tady odpovídáme na otázky, nebo i před podcastem, chvilku koukat sám po podcastu. Takže to je vlastně nějaká moje jako bublina a Nevím, no, možná bych to bral jinak, kdybych třeba bydlel v Manchesteru, nebo kdybych měl okolo sebe fanoušky Liverpoolu, víš, který by si z toho dělali prdel a tak. Ale momentálně pro mě to je jenom čistě, jednoduše tři body. A pro mě to neznamená nic víc než jako tři body. Samozřejmě je to negativní, a že, že to je takovýmhle výsledkem, ale ve finále jsou to prostě furt jenom tři body. A kdyby jsme prohráli jedna nula... Nebo teďka 7-0, tak to není, kromě toho, že řešíš skóre na na konci na konci nějaký sezóny, kdyby náhodou bylo stejně bodů, tak je to vlastně jedno a není to reálně zas tak podstatný. Samozřejmě, je to historický moment, bude to všude vidět a uh, i za několik let, a je to věc, která tady Jasné, bude. Jasné, jako myš... ale, ale pro mě osobně jsou to prostě tři body, které jsme nezískali, já jsem naštvaný, že jsme je nezískali, ale prostě takovýhle zápasy se stanou a já i souhlasím s tím, co jsi říkal ty, že asi bych to bral úplně jinak, kdyby ta sezona nebyla úspěšná, ale momentálně je z mýho pohledu ta sezona naprosto extrémně nad jakýkoliv očekávání, který jsem měl, ale že brutálně nad očekávání. Mm. Takže to, že tady ztratíme jeden zápas a jsme furt třetí s pohodlným náskokem, za mě to je jako není žádná tragédie. Navíc jsme v FA Cupu a v Evropské lize, což jako nejsou asi poáry, který bych nějak tak řešil, ale vyhrát to je fajn, takže, takže a, a, a zároveň jsme prostě v lize furt jako na třetím místě, takže... Ale horší za... by to bylo, kdyby jsme... Mě... No, představ si situaci, no. že jsi fanoušik Chelsea a dostaneš od Liverpoolu v aktuální situaci sedmičku. No jasně, tak to je nebo, úplně, že no. no na slučku. No, a, nebo, prostě, nebo prostě United minulý rok, že jo? Přesně tak. Když úplně minulý prostě rok dostali tu se. sedmičku od Liverpoolu, tak si řeknu, ty pičo, tak to je úplně v píči, to je úplně tragický, úplně kurva, už na nechci koukat. Protože to by byla úplně jiná situace, kdy prostě seš v píči, seš na straně a ještě, že to doklepne. Ale teďka vlastně... Uh, poslední zápas je hrem fakt mega dobře, skoro nedostává, nedostáváme góly. OK, teď jsme jich dostali sedm. Poda, jako lepší, než dostat uh, tři tenhle zápas a tři další zápas. Mm. Jo, takhle. Samozřejmě, možná budu mluvit jinak, pokud tenhle výsledek bude mít do hru na ty hráče, tím stylem, Samozřejmě. že prohráme další. To už bude něco jiného, to neříkám. Ale pokud to má znamenat to, že jsme teďka prohráli 7-0 a další zápas vyhrém, tři body prostě, jakože... Tak, no. No, no, já to jmenuji jakože úplně rovnako, jakože... Samozřejmě člověk už pozerá to, krutí hlavou, ale jakože čo može spoza toho monitora nebo zpět jsme Nič prostě. Ale vravím, že keby celkovo v této sezóně nepanovala nějaká, dobrá nálada, tak to by byla jakože brutálna facka, a mne by se ten fotbal fakt znechutil. Takže fakt ale takýmto spôsobom to stále také, že ja nechcem povedať, že to akceptovatelné, lebo nie je to akceptovatelné sa takto rozsypať proti Liverpoolu vonku a takto sa nechať zahambiť, to samozřejmě akceptovatelné nie je. Ale ako fanoušik prostě povím si, OK, ty vole tak dobré, vysmejte sami požoukujeme týždeň, dva, niečo, však vyťanete vy na nás mína, alebo niečo. Nice. Ale povím si, ideme ďalej, akože sezóna je fajn rozohratá, no. Ako vravíš, horší to bude, keď to bude mít nějaký vplyv na ďalšie zápasy a podobne. Tak tam už prehráme, neviem, vymyslím si s to jenom 1-0, tak budem možno viac na straty, ako teraz po tej sedmičke. Hej, lebo poviem mm -hmm. si, ty, tak už ďalšia prehra, že ty vole, čo robia, vieš. Ale... Tak to som, nechcem to nejako zľahčovať, lebo určite někdo povie, no zľahčujete, že alebo niečo, ale fakt môžem povedať, že som bol, vlastně skončil zápas, vlastne už počas zápasu sa mi tu chlapci smiali na Discorde a já jsem bol prostě taký, že fakt akože neklamem, tak samozřejmě smutný člověk je, alebo nejako to řeší, že ty vole si sedmička, že pane bože, ale akože neplakal som, Nebyl jsem nějaký... Ani kámo, jsem tu nerozbíjal věci, nenadával, nič prostě, jako... No, no, to já právě jako tak, kámo, ty si pamatuješ, když my koukáme spolu na zápasy, že já jsem mega, já jsem fakt jako mega nervák, jsem mega emotivní a všechno, ale pro mě v momentě, když už je to o tolik, tak pro mě už tam ty emoce zmizely. Já byl straně do 3-0. Jak gol na 4 tak si říkám, hm, teď už to je jedno. No... Hej. Že, já, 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 jako to nedokážu vysvětlit, ale já to mám tak nastavený, že mi. Já fakt říkám, já u zápasu s Arsenálem, já byl mega vytočený, já tady nadával celý zápas, že já z toho měl vyřvaný ten hlas, že z toho zápasu s Arsenálem, kdy jsem, když jsem měl fakt nervy a fakt jsem byl nasraný. Ale jako právě při tom, že jak už to bylo o tolik, tak už to tak v píči, že někdy, když je to tak moc v píči, tak už ti to prostě přijaký, že tak jsme prostě v kundě, no. No jasné. Ako já vravím, že tento zápas nedefinuje vlastně celou sezónu. Ne. Nedefinuje se nedefinuje celou sezónu. Ani sezónu Liverpoolu nedefinuje prakticky. Ani, ale pro Liverpool proste... to může být taký pekný odrazový mostík, povím to. Že prostě, my jsme mali taký zlomový zápas, ten prvý z ním. Samozřejmě byly tam ještě nějaké zostupy, že například proti City, hej, že potom je Fastly 6-3 a tak. Ale nás nejako, náš, náš zostup v této sezóně definuje práve zápas s Liverpoolom, hej. To byl vlastně myslím třetí zápas po dvoch prehrách vyhrali jsme mm. a se to začala nějakou postupně gradovat. Liverpool má velmi, akože zlou sezónu na jejich pomery, povedme si upřímně, ale toto môže být taký ten moment, že ty vole dali si sedmičku United, hej, oni jsou tretí velký rival, aby dali 7, a Liverpool teraz môže chytit fakt velký win streak. No jasně, no. Môže. Alebo, to v to vie? možno ďalší zápas, neviem s kým hrajú. možno hrajú proti Southamptonu a prehrajú. A potom si mm. povieš, hm, OK, dáš United sedmičku a potom prehrajú s so Southamptonom. Vieš, mm. to sa stať môže. To je teraz, nám to je samozrejme ťažko předvídat, že ako bude no sa ďalej ta sezóna, ale pre Liverpool to môže byť štartovací moment, alebo to môže byť opäť iba nejaký výstrel, lebo rozsekali ste nás, že uznávame, ale potom si povieš, často, že sme ich rozsekali 7-0, keď sme potom prehrali so Southamptonom. Ale s hrajou, hej, ale chápeš. No jasně. Že, že aký to bude mať vplyv na ten Liverpool. Hovodavý, či lebo očakával logicky by malo teda nasledovať, že Liverpool sa týmto zápasom odrazí a že prostě bude mať fakt akože peknou šnúru, že prostě toto je ten zlomový moment v sezóně a Liverpool ide do top 4. Aha, Málo by to tak být, Že to tak bude. Ťažko povedať, pretože sezóna Liverpoolu nie je ideálna. Hmm. A už tady jednu takovouhle výhru měli, oni vyhráli na začátku sezóny 9-0 nebo 8-0 s Bormutem, že jo? No právě, oni, či, oni někdo to je písal na Discordě, že vlastně oni si sezónu, že skoro urobili v bok zápasoch. <laughs> jo, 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 Takže ale samozřejmě jako nechceme tím vůbec snižovat jako výhru Liverpoolu. Za mě, no, po, po měn měn právě ten z vý, z vý, vý, výborný jako zápas ze strany Liverpoolu. Uh, prakticky všechno dokonalé, tam už nemělo ani co co být jako lepší. Takže jako po všech stránkách za mě byl Liverpool výborný. Jako United v tomhle zápase zničili a zaslouží si jako všechnu pochvalu, všechnu chválu a všechno jako pozitivní na, na, jejich, na jejich adresu. No A myslím si, že fanoušci na stadionu to museli sakra užít. A vlastně nejenom na stadionu, i, i když se to já vemu do toho, že kdyby United vyhráli 7-0 nad Liverpoolem, tak si to mega užiju. Ty, Takže... Takže jako věřím tomu, že i kluci, jako co Marťas a tak, tak si to určitě jako mega užili a 100% to jakoby poslechneme v nějakém podcastu, že jo. Takže Určitě ano, tak to je jasné, že je to jasné, že tak to bude, no, tak čo budeme klamat. To by si to neužil, ty vole. A jasné, až tak to je v pohodě, a je to přirozený, je to normální, jakoby prostě takhle funguje. Hele, my jsme a uh, ready, nebo takhle, když chceš si z někoho dělat prdel, tak musíš si, musíš být schopný udělat si prdel i sám ze sebe. A já jsem s tím úplně v pohodě, ať si, ať si všichni dělají prdel a já si tu prdel zase udělám jako by jindy, takže... Takže jsem jako na to ready a je, je to jako asi přirozený, no. Jako, Mně je žádná dáva... náhoda, že tento podcast vychází z 7.3. <laughs> <laughs> je to tak a není. A jakoby to jako taky není náhoda, že jsme měli domluvený dnešek podcast o United, který mimochodem budeme nahrávat po rozkecánu a to bylo domluvený ještě před tím zápasem s Liverpoolem. Yes. To, to, bylo už, uh, už jako v, nějak na konci týdne do, se domluvalo, OK, že dáme podcast o United, že je momentálně aktuální, že by se to dalo skrz postup přes Barso a tak dále. O, takže, takže tak, no. Takže mm. taká zajímavá schoda náhod. Možná jsme si to přivolali sami tím, že jsme pozvali kluky do podcastu. No. Tak přiznám se, já ja jsem byl taky, že uh, budeme si v něm v tom podcastu robiť srandu z Liverpoolu. <laughs> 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 Ale my yes. tu srandu si aj tak budeme robiť. My určitě něco nájdeme aj na ten Liverpool, já vám garantujem. Protože my jsme kluci kreativní, yes. a my si aj v čase největší krízy vieme robiť srandu z jiných mustí. Přesně tak taky jsme prostě no ale no. Liverpool, aby jsme to nějako aby jsem jich já nějako vychválil, tak fakt obdivuhodný výkon, premenili všetko vlastně, na čo, na čo vlastně siahli, samozřejmě my jsme jim to uľahčili, ale opět nechcem jim to nějako ten výkon, že teda nehrali dobré, keď fakt hrali, záloha Liverpoolu makala, fakt to malo aj tempo, bylo vidno že jsou kluci řádně namotivovaní. však velký zápas, tak by to malo vyzerať Išli za tými, tými gómi. klidně mohli prestať po 4-5, oni prostě išli non-stop úplně nás chceli zosmiešniť a jednoducho fakt Lobuček dolaze ten výkon. No. Jo souhlasím, úplně souhlasím, takže SO tu Liverpool. Ale či z fotbalového hľadiska nebo tak objektívného, alebo ako to povedať, má zaujíma, aký to budeme na nich vplyv. Lebo. Taky já ja jsem také A to na obě stránky, jak na Liverpool, tak na United. To som na to fajne v lebo... další zápasy, no. Úplně povedané. Co z takové výhry, keď další zápas prehrají? Hmm. To bude takovou. takové, nechci se pochybňovat, ale chápiš, čekají možná nějaký ľahší super, nevím, kdo ich čaká. čeká. Hmm. že já ja byť fanoušek Liverpoolu, tak by som očekával, že na tuto výhru naviažeme pekným futbalom, alebo aspoň výsledkami teda. Které jsou sú aktuálně dost dôležité. No jasně. Tak pro Liverpool je naprosto klíčový dostat se do ligy Mistru. Naprosto klíčový. Souhlasím takže, ale vzhledem k té formě Newcastle a Tottenhamu, kde jsou barva úplně v prděli, tak je pro Liverpool docela velká šance, no. Hmm. Já ja se pozerám na tabulku. Liverpool aktuálně šestý, pjatý, pardon, pátý. O zápas oni vlastně se už dotiahli na Spurs, Liverpool. Aha. Ak vyhrají dohrávku, už se dotiahli na Spurs. Uh -huh. to nezní zle. Ne, tak to je prostě... Reálně jsou prostě ve hře už čtvrtý místo, no. Pozorám na los. 11.3. mají Bormus. To je presi ten super, s kterým prostě nesmíš strachit po vyhře se 0 proti United. No, jistý. Potom mají Real Madrid, potom mají City, Chelsea, Arsenal. Ú, těžký los. Hmm. hmm. Velmi těžký los. A jako potřebu prostě porazit hlavně ten Bormus, jo. Ten Bormus, jakože Real Madrid, Liga Maestro, tak tam už asi... Zázraky nečekajme, ale ten Bormus teda, tam by na to mali nadvězat, no. Víme, že Bormus teda spotrápil arzenál, ale mali by. Co vlastno? Jo, kámo, ty vole, ten Bormus s tím arzenálem, ty píčo. Je... když máme ještě něče k tomu zápasu, my se ještě k tomu vrátíme zápasu na Hero Hero, kde máme nějaké... Asi, asi nic, to, je, už jsme tady půl hodiny, to asi bych to už moc toho, tam na Hero se k tomu vrátíme, máme hlas lidu na tenhle zápas, takže... Toho kontentu bude ještě spoustu. <laughs> no, bych se nebál, hlas lidu je velmi legendární rubrika a <laughs> na tenhle zápas to bude v tomu velké věci. Mm, mm. Takže, ale jenom jsem chtěl říct tomu arzenálu s Borumutem, že, kámo, já když jsem nastupoval, ne nastupoval, ale když jakoby bylo takový to, že letadlo se rozjíždí, když jsem letěl teďka domluví z Barcelony v, mm. v sobotu večer, tak se letadlo rozjíždilo, tak říkám, OK, že vypínám net, ne, dávám si letadlo a bylo to 2-0. Byla myslím, že 60. minuta. Kámo já přistál a bylo to 3-2. Jakože hmm. otevřel jsem to a říkám, what the fuck, 3, 2, tak úlet jako no. takže... Já jsem, já jsem, to mal tak, že já jsem pozeral vlastně uh, nějakých prvých 60 minut zápas v Chelsea, alebo nějakých prvých 50, potom jsem se vlastně presuval uh, z domu někdy na návštěvu, tam jsem přišel a tam se sledoval právě Arsenal Bormus. Mm -hmm. A medzi tým, ako som sa presúval medzi tými uh, e, miestami, tak som vlastne prišiel a to bolo 2-2. myslím si, ty pičo, hej, 2-2. Že... Však bolo 2-0, nie? Mm -hmm. A on tak oni pozerá ten Arsenal a Bormus, si, tak, OK, tak nebudem pozerať Chelsea, budem pozerať Arsenal a Bormus, však to je jedno, nie? Pozerám, pozerám, tyhle nadstaví tam 6 minút, myslím si, ty pičo, 6 minút ešte. No, ale však XK aj tak dobrá, nie? No. Ty vole, a keď tam ten Nelson dal v 98. minúte, ja som myslel, že ma je jebne. Uh. Fak jakože já ja jsem zase taký, že uh, před tím zápasem jsem ještě si bol že, že United sú stále v title race, nie? Ale tím uh. pádem uh, uh, tým pánom som nefandil Arsenalu, hej, uh -huh. lebo že ten zápas byl pred zápasom s Liverpoolom, tak logicky som nefandil Arsenalu hoci v priamom souboji so s tým fandím když keď sa nějak hrá, tak jednoducho som Arsenalu nefandil, však byli sme fakt 5 bodov od nich, alebo koľko ak sa nemím. Teoreticky a k ty, ty vole, Nelson to tam rozhoduje. Akože, no hrozně ma to vytočilo. Hrozně mě mm. to vytočilo. Teda samozřejmě po tomto zápase s Liverpoolem už jsem taky jasný, že už jednoducho Team Gunners, hej, jednoducho už City nefandíme a Arsenal si tu za chvíli vyvesím všech těch sloníků hore a budem se k ním i každý večer modlit klidně. Mm. Ale ty vole, jako nebyl jsem nadšený, že ten Nelson to tam trafil. Teraz už můžeme povedat, že jsem nadšený, že to trafilo, že chvála bohu, že to trafil, že titul nepojde do City snadno. No jasně, no, jasně. A já jsem si že většina lidí bude fandit prostě arsenálu, tady, že. Ne, jest tady teraz tady už to je týděch. jasné. Už teraz, ne, je, je to. už teraz je to prostě nikto iný len arsenál, no. Jo. Jako N takhle já jsem. Uh, to bylo nebo takhle, co se týče city, tak já jsem tenhle zápas třeba fandil city, uh, protože hráli s Newcastlem, že jo? A tam to je takový, že mě prostě zajímá aby united primárně byli v top 4. Mm -hmm. takže mm. tam jsem chtěl tam jsem samozřejmě chtěl, aby Unio hlavně ztratil a, ale samozřejmě v těch dalších zápasech už si budu přát, aby si ty ztrácelo a Arsenal to jako dotáhl když jako United to nebudou Souhlasím, no já jsem jednoznačně těž tým Arsenal už a nečekal by som, že Nelson tam bude drtit ty vole, Mimochodem, pekná poznámka, že Nelson za tři zápasy je rovnaký počet golov, jako Antony. A dohromady ty tři zápasy má na 90 minut odehraných. <laughs> Ach, bože, no. Dobre, nevracajme se k United. No, ale už jsem tým Arsenal a prostě here we go, no. Nech si jdu po ten titul. Jo, 13. alebo kolky. no. no Když se na tabulku Premier League, tak kolko tam mají? 5 bodov náskok a máme ještě 12 kvůl. Ako to vidíš? Je to reálné, nereálné? No, jako je to, je to ještě hrozně dlouho. Otvorené. Je, je to totálně otevřený. Jako. Mají je tam ještě je jeden to... zápas mezi sebou, mimochodem, to je dost no. důležitý zápas. Je, je, to, je to podle mě totálně otevřený, ale. Jako fandím Arsenalu, no, ale furt si říkám, ty to si prostě bude kousat. Jo, je... By mě už kůše, no. No právě, no. Takže já se toho docela bojím. Já se bojím toho, aby to Arsenal nedojebal. Protože jasně teďka vyhráli, ale už to byl předtím ten gol Žoržína na konci. Teďka ten Nelson proti nám Enkity, A jasně zápasy v závěru vyhraný se počítají úplně stejně jako vyhraný prostě v 60. minutě. Ale jenom se bojím toho, aby nezačali být nervózní a nezačali zbytečně ztrácet a nakonec to nedali kluci ze City, no. Já si popravdě myslím, že Arsenal aktuálně v takovém móde, že idú za tým titulom. Mm -hmm. Že to jsou přesně také okamíhy, Kedy si povieš ano, že ten titul chcú prostě. Či už to byla výhra proti Lestru 1-0, či už to byl ten šťastný gol toho Žoržíňa, který nějak zvrátil tu krízu, která se tam možno nějak črtala. Či mm. to bylo toto vítězstvo v tom nadstaveném čase. A to jsou přesně také momenty, kdy podám na ten tým uh, Kdyby nemal vyhrát ten titul, tak prostě ztráca. Jo. že to nedokáže se... zlomiť, ale prostě tam vidno u Arsenalu zatiaľ, teda do toho 26. kola, že prostě oni fakt si jdou za tým, že možno mají aj také, to, také to trošku šťastíčko, ale takto se pro mě vyhrávají tituly. Že prostě bojuješ do dokonca, skúsiš tam strelu, nějako to tam padne prostě a buď už teda nejakým comebackom, ušmudlaným spôsobom, zo so šťastím vy, ale já ja si osobně myslím, že zatiaľ teda uh, Arsenal je favorit na titul a zatiaľ to aj tak vyzerá, že si fakt po ten titul aj idú. Že prostě nejako, já neviem, či to nazvať ako konštelácia, hviezda, alebo ako to povedať, ale prostě, no pada im to tam a jednoducho aj takáto ta futbolové, takéto šťastie, alebo ako to povedať, je prostě na ich strane. Souhlasím. Fakt skrz ty momenty, tento gol Enkity, jako nic, by to byl nějaký šťastný gol, však on to pěkně trafil, Ale vieš, v nadstavenom čase to zlomili a, a tak to nějak, že... Mm -hmm. Jo, já úplně s tím jako souhlasím. no, pro my... pro mě, Je to nakloněné pro mě na jejich stranu. Jo, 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 jo mají takový to pověstný fotbalový štěstíčko, který prostě potřebuješ, pokud chceš vyhrávat uh, tituly. Mm, je, vole, že není to, nie je to také, je. že ty vole, že Várko ti to odmává, jak například v ligě Majstrov City, ale víš také, že vysloveně to jde proti tebe. Tu mi mm. tak príde, že jako všetko jde vlastně tak pekně v prospech toho arzenálu. Hej, že prostě jim to tam padne, dají to, udržia to a, a tak, takže já ja jsem tím tým arzenál, přiznám se. Taky, taky určitě. A zasloužíš si to samozřejmě. Po, po těch letech by si to zasloužili a Arteta bys to taky zasloužil, takže... No ale jestli ty chtějou. bys to zasloužil, asi <laughs> no, nie, ne. no <laughs> ne. <laughs> ok. Za mě to kománo. <laughs> Nebo tak jako chápeš, spíš to beru z toho pohledu, že si ty vyhrávaj furt. Takže by byla, bylo by to pro mě i zajímavější, kdyby vyhrál Arsenal, že si ty. No, no, to ale věř, když že zaslouží to Arsenal, tak jakože, že bys to nezasloužil, jestli ty, víš, že <laughs> jako... No, tak to prostě jenom chci, aby to vyhrál Arsenal. Tak to jo, to No, si to Arsenal, ale to si ty, volám, vole, a my víš, jakože. no, už vyhrávali dost, už stačí, No, ok, no. je to nezaslužíš, prostě. No, prostě příští rok zase budou bojovat, tak mají dost. Tak něco nechaj někomu. Len, že by to zase nechali ty... Počkej, ale tým pádom, keď tento rok by nevyhrali titul, no. Zas by nedali tým pádom tu povesnou onu. Three in a row, ne? Nevím. Podívej se. Ty vole, zase budeme jediný tým, který to vyhrál three in a row. To <coughs> je hrozné. Nah. Emily winners. Tak máme taky aj chorál fanučkové United. Nevím, či vieš. A tam se spieva vlastně o Chelsea, že akože... Nikdy to nevý... Že nikdy jste to nevyhrali třikrát po sebe, věš? Aha, aha. to vyhrali třikrát po sebe. Tak to vím, že jo. Uh, Já ja měli... to vyhrál taky s zvaz, West Hamem třikrát po sebe. Yes. My jsme vyhrali Premier League třikrát po sebe. Mm. Dvakrát dokonca. City. Ne, City. Keď vyhrajú tento rok, tak budu mať mít tu slávnu trojku. Uh -huh. Ale kdyby to vyhrál Arzenal, tak opět tu trojku nedají. Mm. <laughs> Yes, ve stylu. no Žádný hetrik se nekonal. O... Hetrik je důležitý v tomto. Je to tak. Máme o důvod víc přát arználu. Yes, žádné three in a row, Nič také nebude. Až když vyhráš titul tykrát po sebe, tak můžeš povedat, že jsi fakt velké můstvo. <laughs> <laughs> a že dominuješ vlastně tej lige. Lebo no, pozříme se na City, oni to mají nějaké dvojky, že... 17-18, 18-19, potom vyhrál Liverpool, potom zase City, potom zase City, ale kde mají trojicu? Kde mají trojicu? Nemají. No. Jako ono, pětkrát za čtyři roky, jako není úplně horší. No, ale ale... tam musíš mít tři po sebe, kamarád. Tam zář napumpovali do toho velké miliony, víš, a jinak by si nevyhrali ten titul. Takže... Já beriem prostě tento scenár. Jaké <laughs> Až keď vyhráš ty tu trikrát po sebe, až tedy si prostě veľké mústvo. Aha. A k tomu jedna Liga mistru. Aspoň. Je, he, se, Taká to základní s... jenom Aston Villa, Aston Villa vibe, víš co? Ja, proste, as, nemusíš být úplně Nottingham. <laughs> je to tak. Stačí, budeš aspoň ten Aston Villa level. Je to tak. Je to je tak. taký ten, taký ten štandard, ktorý sa vyžaduje. Hm. Já Aby ti někdo začal brát vážně. Mm, Pozdravíme fanučeku v A Beletyho. <laughs> Beletyho, <velký krásko>. ok. <laughs> Kámo, Beletyho, jak jsme vytáhli, tak to už je naše legenda, vole. Je, yeah, tak Belety je dobrý. Jo, yeah, ten gol mezi Kámo, legendárně jako Belety. Ještě jednou? Prostě legendárně jako Belety. Mm. Slovné spojení prostě. Nebo spíš klíčově jak Belety. Klíčově jak Belety? no. Nebo jako víš, že prostě gol v rozhodujícím okamžiku, když to nejvíc potřebuješ. Hmm. To by ale nemáme asi cenu, cenu Bellety, ho nemáme ještě. Asi nemáme. Ale mohli bychom tam dát cenu, cenu toho, cenu Sola, Sola Já <laughs> to jaká? no, nevím, on se nechal v tom finále vyloučit, mám takový pocit. To nebyl Lehman, to byl Sol Campbell, ale nebo Lehman? Já mám pocit, že, že to, to byl Lehman. Já mám pocit, že to byl Campbell, ty vole. A nezačal chytat Leman a potom Almunia? Já nevím, ty vole. Alebo se něco stalo lémanovi. lémanovi? Já taky nevím. Myslím, že bych nešel během zápasu, taky udělal už jednou. Mně se tak vidí, že si pamětám Almuniu v bráně vo finále už potom. No. Zkusku napište nám to někdo do chatu, jestli to víte, co jste tady live na Discordu. Jestli. Jinak bychom posledních dvoch dní, dní toho pribudla... Cena Jurgena Klopa pre najväčšieho milovníka číslo 7. No. To bude je potom ďalej rozpýš vysvetlené, prečo v hlaselidu okay. a Cena Manchesteru United za najlepší polčas. Okay. A potom tu máme cenu Manchesteru United za najlepší výkon v title race. <laughs> <laughs> yes jinak byl, byl to Lehmann teda tak sorry píše. Leman má červenou kartu? No píše to Řehoš samsa. Mně mm, se dá, že právě, že Němčí či Campbell nedával ten gol. Nevím teďka, možná jsem to spletl do Campbella. Mm, ale já ja si Asi, tak někdo pamätám, že Lehmann začal, ale že potom tam byl druhý golman. Prostě ten mm. Almuni a Blondiak, no. Garnacho, mm. style. Ty pěkně Garnáčo s tom Blonditou hlavou. No a co tam máme dál? Uh, Dále tam máme Temi zpět do Chelsea, do Liverpoolu, Kante nová smlouva. A nějak můžeme rozobrať vlastně i to, že Chelsea vyhrala. Chelsea yes. porazila Leeds United, dámy a páni. Velká věc. Dali jeden gol. Tak jako, to je o jeden víc, než ve všech ostatních zápasech. To je pravda. <laughs> <Ty> <laughs> Takže ta jen, od, od té doby, kámo Chelsea vyhrála poprvé od té doby, co máme hýrou, ne? Ako? Je Chelsea vyhrála poprvé od té doby, co máme hýrou, nebo už, chtěli, už vyhráli předtím? historie, vole. Vyhráli určitě. No, jo no, ok, ok. Ale jako joke to můžeme používat. Yes, prostě je první výhra Chelsea od té doby, co máme hero. Yes. Ale teď můžeme říct, že, že naše hero je oficiálně odstartovaný. Mm, já jsem vlastně uh, pozeral ten první polčas, jakože Chelsea tam trafila brvno, haverčil jsem na brankára a prostě klasická Chelsea, víš, prostě, no, že... jasně, no. Povej si, že ty vole napumpovali do toho týmu 650 milionů, Aha. A stále nemají útočníka. To ne, no. To a chápu, že prostě pověs že kolko investovali a vlastně jim stále chybají hráči. To je neuvěřitelné. No jasně, no. To, to je, je, jako, je to masakr. Ale tak to je, protože oni tam mají 17 ofenzivních záložníků, že jo. <laughs> je to a tak. Může hrát, a může hrát jeden. To <laughs> je jako... <že, laughs> Nebo samozřejmě může jich hrát víc, ale pak vole máš Mounta na křídle, Haverce v útoku, vole. Ale všichni jsou vole desítka, že jo. Všichni mm. jsou desítka a oni prostě se rozhodli, že kopí všechny desítky, vole. To je jak ještě v e-hře Abramoviče, kdy tam byl ten, ne? Hazard, Willian, Oscar, Mata. A Hazard teda, Hazard teda byl křídlo, ale prostě Oscar, Mata a Vilian byli prostě nejlepší jakoby na desíce, že jo. A nebo v tu dobu, kdy přicházeli, on potom William se jakoby uh, rozkvetl jako křídlo, <laughs> ale jako bylo taky, že on tam měl jako... A William desítky, byl že? dobré křídlo. No jo, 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 ale by přicházel jakoby s tím, že taky, že nebyl klasicky, že byl něco mezi křídlem a desítkou, no takže... A teďka vlastně všichni v Chelsea jsou ve křídlo lomeno desítka, to znamená, že nejlepší jsou na desítce, že mm. A nebo útočník lomeno, lomeno desítka, no. A který, který tým ještě má tak veľa hráčů na jednom postě? Jeden čas mal Arsenal nad sedm stopérou. No a United taky. Toto, to, to, byla éra několik let, kdy, no. kdy United a Arsenal měli dohromady víc stoperů jak polovina ligy. A nakonec tam hrál Kerik Fletcher, lebo však seci byli zranění, a tak. No jasně. No. <laughs> a, z Arsenal hrál ho, holdinga Chambersola. <laughs> Staré dobré časy Premier League doslova. Yes. Hmm? Jo, a Real střední záležníky píše dobře Matěj. no. No, Real, ale uh -huh. já ja dovím na tu Fortunu ty špekulácie, ne? Kámo, tam každé tři dny nájdeš <laughs> Mustafia Sokratis, cením, to byla Riadna dvojica. <laughs> každý den, alebo každý týden prostě iná špekulácia, střední záložník a Real Madrid. Já ja nevím, prečo, ale kámo... Vždycky najdeš spekuláciu, že sa Real Madrid zaujíma o někoho záložníka. Uh -huh. Pravý krydelník vůbec. Tam nehral Lužen Bape alebo někdo jiný. Ne. Posledná špekulácia je Tilemans do Realu Madrid. Ale víš, iba kedy? No je. Kedy? Že to je low cost alternativa za Bellinghama. Pozor. OK. Hm. Úprimne? Z... Co? Víš si predstaviť reál, že oni mají nejakú low cost alternatívu? Ne. Však oni prostě majú zoznam mien hráčov, majú jedno meno, ktoré chcú koupit a keď toho hráča nekúpia, tak možno sem tam mají nejaký plán B, ale inak, no alebo keď už je to plán B, tak majú že a to, keď nevidím Bapé, tak vezme Chuamenyho, vieš. <laughs> prostě, ale, yeah. ale, vážně, jakože Real takým štýlom kupuje. Uh -huh. To nie je že ty vole, no tak já nevím, že jaké Tottenham uh, mal manažerov. Že zkusili prvého, nevyššího, zkusili druhého, nevyššího, třetího, osemnáctého, nevyššího, potom zase šli k prvému, zase šli oni taky něco nemají. Oni no, prostě... No, no. To, se mi, to se mi, kámo, líbí ten, vole, Pavlis, co napsal, že alternativa za Bellingham a Guardiola. A to je pravda. A tak dál kupuje. A alternativa za Ronaldo Courtois. Ano, je to tak? Oni prostě mají nějaký hráčů, který chcou koupit? A tak to na to nejako pozerajú. Hej, že hmm. oni nebudou teraz riešiť, že OK, že tak nevyšom Bape, tak musíme niekoho přinést na pravé krídlo. Tak to bude hrať Valverde, Rodrigo, ale oni dokým nedosiahnu to veľké meno, ktoré chcú, tak oni nebudú kupovať nějaký b variant. Oni radšej vezmu a variant aj na iný akože post, ale vezmu hráča, ktorého chcú, ktorého tam majú někde v zozname. Ale fakt tak kupuje Real Madrid. Ale je to tak, no? Jednoducho je to pravda, že oni na to nepozerajú, že ty vole, nevyšam Bape, tak ty vole, tak pojďme po, neviem, po, neviem, Koman mi behá tak po rozume. Tak pôjdeme po niekom, ja neviem teraz, jinom inom krídelníkovi. Oni tak vôbec nerobia. Mm -hmm. Hej, oni idú, máme vytipovaných 5 veľkých hráčov, ten je prvý, ten je druhý a prostě, keď je vidět prvý, tak ty vole kúpime, kúpime iného hráče na inom poste. ako, to, to, to je zmyšľanie Realu Madrid. A Svělal nie, se, že no, je to tak, no. špekulácia vyšla na internete, že ty vole Tileman má byť low cost alternatívou za Bellinghama. Hmm. A ještě jedna špekulácia, která je velmi topková no. Bolo minule Že vlastně klasický Real hledá alternativu za Benzemu Na jeden rok Lebo potom přijde Haaland, ne? <laughs> uh -huh. A bola špekulácia, že chcú Lukaku Ibrahimovič Co? Lukaku Počuli ste správně Tf Věř si Lukaku, jako krie chrbát Benzemovi. Tak potřebuji tam i někoho, kdo, by, kdo taky bude sklepávat, když Benzema nebude moc, že jo? <laughs> bude kombinovat, pojď do hloubky pola, zakombinuje tam Aha. s modrým. Ale kámo, naho, ale na hostování bych se ani nedivil, adi, jak tehdy Ade Bajorc tam přišel. Kámo, tam byl Mourinho vtedy. Já vím, no. Vě si představit, že by reálně vzal Real Madrid teraz Lukaku Si berže, Real si, Real si, na hostování. No jasně, a tak Lukaku nebude na přestup, kámu. No, no jasně, že ne, ale zober si, že aký se snaží držet si status. si prostě berie marketingové hvězdy, prostě, alebo už potom, keď má, má nějaký španělo, taky, že nejsou nějakou možnost známí, ale jsou španěli, hej, to jsou ty Cebajosovia, Asenciovia. taky hráčů nemají problém koupit. Ale keď už berie prostě z nějakého trhu, že světového, tak kupuje prostě fakt, že hvězdy. A víš si, predstaviť, no. že Real Madrid by zobral jedno z největších memeček aktuálně v futbalu? Kámo to by Perez v životě neurobil. Jako na hostování si to i dovedu představit. Vážně? No? Hmm? A na hostování jenom. Jakože, víš, ale že to je takový, že ty si to že představit ty si to víš představit skrz nějaký jiný klub, podle mňa. že? Vie, si že niekto, Ale vieš si že Real Madrid jako klub to urobí? Jako to divný, ale Real, ale reál v, v, minulosti vole tam měli, vole, uh, prostě některý divný hráči tam byl třeba Las Diara na hostová, nebo nám tam možná i na přestup, ty vole. Já jsem. aj Čičary tam mali na rok, já, já vím, že mali, oh. ale kámo, Lukaku a... Že koho tam brali, tam brali nějaký, to byl, to bylo, kurva nějaký záložník, to, kdo... Kurva, kdo to byl, ty ve? To bylo úplně těžce mimo, to musel si nějaký Holandian, nebo kdo to byl. A to byla ta éra, kdy před Muríněm to bylo. To bylo úplně v kundě. No a tak, dobré, tak to bylo, tak to asi, defino... to asi definovalo tu éru. Ale teraz? No, no teď jako by to Káu, bylo dívný, to by, by bylo, já si to absolutně nevím představit. A já bych chtěl vidět Lukaka v tom bílém dresu. Já je taky, já taky, ale jak to může někdo napísat? No, oh, prdel. No, jasně, no, je to jako, jako Možná to stane a budem za, za retarda, ale mm -hmm. jako znamená to nedává zmysel. Jakože už jsme se viackrát přesvědčili, že Real prostě funguje úplně jiným způsobem, jako jiné kluby. Mm -hmm. To ty A ten Luka, jako by tam behal. Ty vole. <laughs> no mě by asi uh -huh. porazilo. A normálně já bych by ja by som ľutoval můjho brata. On by se na to prostě vyjebal. On by nefandil Reálu, kdyby to viděl. Cože? On by nefandil Realu, kdyby to viděl. Myslíš? No jasné, že ne, že prostě by porazil, kdyby tam viděl Lukaku a kámoček on by preklínal. My, Myslíš, že by jako přestal fandit Realu kvůli tomu? A nie, že přestal, ale on už včera mi píše zase hrál Real. Ale on prostě nadával, řešil, že pani bože, že gol nemůžu dát. A keby tam viděl jak by tam běhat ten Lukaku. Kámo, ja si pamětám doteraz moment, keď Real angažoval Benitez za manažera. Tej. Můj bratr byl úplně v depresi, já jsem se z něho rehotal, že prostě mají Beniteza za manažera. Můj bratr úplně prostě nervy, agresivita. on ani ten fotbal nemohl pozerať. Potom ho vyhodili, tak už se ho trošku uklidnil, Ale, kámo, když si pamatám, Benitez z Real Madrid, já jsem se z něho tak rehotal, to bylo něco neuvěřitelného. Prostě. A teď, když mají toho Lukaku, Eko. tak kdybych si užíval, užíval bych som to. <laughs> Můj bratr by, by zaspamoval celý čet nebo bylo, zase loptu, nic nevytvořit. <laughs> to. bylo geniálně. Jako, jako, já třeba do teď nechápu, jak se Benitez mohl dostat do Realu Madrid, že on byl v té Neapoli, tam nebyl nějak extra jako, úspěšný. Jako, nebylo to, že neúspěšný, ale byl tam prostě furt nějaký třetí, čtvrtý, možná druhý, ale jakože nebylo to nějaká opět, jízda. Kámo, že Benitez je jediný manažer v Neapoli, který posadil Hamšíka. <laughs> no, to je prostě retard, že <laughs> <laughs> jo, Jako mě, mě jsi do koncepcie, no. No, protože nechtěl stát před, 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 před vápnou <laughs> Chtěl hrát fotbal, no tak to ne, ty chceš hrát fotbal. tak tu fotbal nehráme, ještě. kamarád. Tu fotbal ne, Ty vole, teď, ty blázne, jeden tady si chceš kopat dvoje narážičky a tyhle věci, to si tam no ale... Si dělí na slovenský repre, <laughs> yes. Ale když to pojeme takto, že dokázal už Perez angažovat Beniteza, tak asi se no. sem tam dočkáme aj v Reále Madrid nějaký úplnej, že nezmyslu. No, jako, to je jako určitě, jo. Asi ano, ale nevím, že si to aktuálně nevím představit, jak tam ten Lukaku běhá, ale vole. Hmm. No a prděl vedy posadil ve toho Benzemu, že? <laughs> Kráv. Dostali jsme nápad, dostali je, ná... Že, že ro, no, rok a půl zpátky prostě Lukaku ničil v té sérii A. Totálně. A prostě byl, že, že jako ne, že velký jméno mezi útočníkama, to taky, ale jakože spíš hodně žádaný zboží. Jasné. Tak jakože předtím, jak přestupoval do Chelsea, jako jsme vrávili, mm. že prvý dotyk a tyto věci, že to může být u něho problém. Ale že bychom to nějak kritizovali mm. akože úplně. že ne, ako, je to ne, to určitě ne. To ako určitě že ne. ne, ale byly tam nějaké minusy, o kterých jsme hovorili, ale jako no, no. člověk si povedal, ty vole, tak dva roky váli v interi, jo, tak dává smysl, tak něho beru, hej, ale... Jaj. No hrozná no. Inak cením Kamila, který povedal, že ty vole, představte si útok Ferran, Lukaku a Sergi Roberto. <laughs> Ten Sergi Roberto tam. Technici. Ach, jo. Ja. Ako se sa dostali k Lukaku, a ty vole, boli ze pri témim, no? <laughs> jo, no. Já nevím, tak jako tým má opět příšernou sezónu, no? No, to je pravda. No prostě jako brát ho po týhle sezóně za já 8 vím, to 80. Má výkupku. No a to je výkupka ještě, no 80. Ne, to mně přijde. Nevím, prostě jako reálně se tam neprosadil, jako my. Mě... jako první No, ale dobrý, ale povedl jsem mu jeden rok. To, já, to za no mě, jasné. Za mě to, že se prosadíš, znamená, že pokud odejdeš za dva roky, tak dva roky budeš drtit, že tým mu není 18, aby jakoby nabíral zkušenosti mm. a že ty vole ještě půjde nahoru. On je prostě v tom nejlepším fotbalovém věku teď. Je mm. Jemu je prostě 25, ne, tým mimo. No, asi tak nějak. No, 24, 25. No, jako tam, no, tam, tam není jako moc na co čekat, takže. Nevím, já. Taku, já bych osobně, jsem to kritizoval, si myslím, kdyby to bylo aktuálně. Já taky, taky. To no, jako byl by to krok vedle, prostě pustil za 40. Za mě už ta cena 40 byla docela jako dost dobrá. Mm -hmm. Že jsem si, když odcházel, říkám, ty pičo, Chelsea zase prodala. Teďka zpětně jako asi ne, protože uh, on ukázal, že, že tu kvalitu máš, když 40 jako je oprávněných, ale 80 mi přijde úplně mimo. Co tam, co se směješ? Timotej napísal, že možno Mourinho nechce, aby dával góly. Možno co? Možno Mourinho nechce, aby dával góly, píše Timotej. Uh, to neviem, či jsme rozoberali minule může... na Hero, alebo v YouTube verzii, ale pamätáte no. si, kedy sme rozoberali, že Gattuso nechcel góly od Osimhena? Jo. <laughs> A Osimhen ich nedával. A potom yes. přišel vlastně palety a Spalety podávalo, jo, osimen dávaj góly a osimen ich tam začal dávat. No jako jo, akorát, že tam je rozdíl, že uh, Abraham už je už jako dával. Podpravdu. Ale tedy nebyl v týme Dybala. To je pravda. Možno to povedal, ne, ja, Dybala dává góly, ty nedáváš góly. No, <laughs> Ty okay, OK. Yes. Ty makaj pro tým, buď takový náš vek horst. Yes? Yes, that's prostě. Mm. Takže tam pozor na to. Že možno přijde Graham Potter a ty vole, mi dává góly. A to je mi OK, však není problém, že by si to dával i minulý rok, kdybym prostě ho nechcel. No, tak uvidíme, jestli mu to někdo řekne. To je jedna z největších futbolových konšpirací. Ossimhen zakázal dávat góly. Gatus zakázal dávat góly Osimhenovi, tak. S, Asi. Jinak, ještě před tým, před to urobil jeden manažer, veštory, ne. A bol to? Wenger. Co udělal? Zakázal dávat góly Bentnerovi. Ale <laughs> bychom zjistili, že je to mimozemšťan. Co? No jasné. Ale však, ale kámo, Bentner nedal zase tak málo gólů v tom arzenálu. No však právě proto, Však to, lebo ještě ho držel na té reťazy, ty vole. Však kdyby ho pustil z té Benner, tak Bentner to úplně zničí. Tak vážně, Kámo, reálně, Bentner, já ja jsem na tím minulé uvažoval, Bentner je prvé fotbalové memečku za mě. Či? Nepočítal? No, protože já ja si mi že jsem řekl. Pamatuji a asi jo. Prostě, no? když si přijdeš, jakože, já když si jsem přišel na ten internet, ten Facebook, tak prostě mm. za mě osobně to bylo všechno Bentnerovi. Hmm. Jako Bentner byl fakt všude, No. Ale prostě Bentner byl lord, měl ten status toho ty, lorda on, prostě. Jo, jo, když on přestoupil nebo šel hostovat do Juventusu, ale si kupovali jeho dresy, že jo? Takže, nekupovali si právě ne, dresy. Nebo nekupovali, Ne jo. Oni prodali nula dresů s Bentnerem. Fakt, jo. No, lebo tady ještě nebylo ani to memečko, no. Tady byli iba sladý. Aha, jo, tak možná, že tam to memečko vzniklo. Ale on si potom urobil ten... Uh, takovou tu bublinu okolo seba, že on povedal, že je na rovnaký úrovni jako jiný to útočníci a prostě nějako se začal tak to prezentovať. prezentovat. A fakt zlo, Bentner zlo, zlo, je reálne prvé memečko. Asi jo, no asi jo. Já si teďka taky nespomínám, no. Nikto nebyl před ním, nikto nebyl před ním, protože ono to dřív tolik nejelo, ty memečka, no, takže no právě. Asi, asi ten Bentner. No. Vlastně Bentner vymyslel fotbalové memečka. <laughs> a <aj> to <laughs> iba proto, že mu Wenger zakázal dávat góly. ve stylu. Je to pravda. Ale jo, je pravda, že Benner měl takový ty vyjádření styl jako Zlatan, že jo. <laughs> zlatan, je to pověk, je to Bandner, jež tak to... No jasně, no právě jako, že vlastně <laughs> měl jenom ty vyhlášení, no, právě, že jo. právě, Zlatan, zlatan, zlatan k tomu hraje i fotbal. <laughs> Benner jako si řekl, že jo, tak budu Zlatan. No asi <laughs> no. tak. A uh, jsem to nepovedla, no. Schválně si dám nějaké vyjadrenia Bentnera. Ká, ono je tu, keď si dáš prostě, že Bentner memečka, to ti vyskočí neuvěřitelný. Prostě no, je také to memečko, kedy prostě uh, Bentnerovi takovou oslavu, že jako keby sa bránil alebo niečo. A prostě nad tým, že drž ma, drž ma, lebo strelím ďalších 10 gólo. <laughs> <Víš>, prostě. <laughs> A také jako na Bentnera išli hrozné vtipky. Alebo například, že uh, počet gólov za Dánsko. Messi 0, Bentner 24, Pak tak je klasika. No. Bentner, Bentner byl prostě klasika, no. Bentner je fotbalová klasika. Jaj bože. You don't need to play. Jinak viděl jsem už dobré, když pri Bentnerovi, že vlastně no. Bentner držel zlatou loptu, lebo já jsem jinak no. o Bentnerovi nedávno, nebo vlastně nahrával jsem reelsko Bentnerovi, ona ještě nevyšla, ale nahrával som ju, a vlastně ten drží zlatou loptu a tam bylo, že tak to by to vyzeralo, ak by FIFA nebyla skorumpovaná. <laughs> a ten Ventner s zlatou loptou. Aj, oh, Niklas. Legenda. Yes. Zabiják, vole. co tam máme dál? Netučím. Ty ho dajeme dostali uh... Bape. Bape. Co Keby som spojil svoju budoucnost s Ligou Majstrov, odišiel by som z PSG. Mbappé v sobotu svoj 201. gól za PSG, čím se stal historický, historickým rekordérom klubu v počtu straných gólov. Dosiahol to věku veku 24 rokov. Francouz prekonal rekord Edinsona Cavaniho, Edinsona Cavaniho, bodka. Po zápase se fanoušky a většinou zdržiavali na tribunách Park de Prince, protože pro útočníka byla zorganizovaná špeciálna podsta. Před rokem jste predložili zmluvu a opäť sa veľa hovorí o vašej budúcnosti. Môže ovplyvniť strajší zápas Ligy majstrov proti nemeckému Bayernu Mníchov, ktorý po prvom súboji vede 1-0? Otázka. Myslím, že nie. Keby som spojil svoju budúcnosť s Ligou majstrov a nechcel by som PSG, bol by som veľmi ďaleko. Som tu veľmi šťastný a nemôžem myslieť na nič iné, ako si užiť krásne chvíle v PSG. Francúzi tvrdia, že od dnešného dňa je zmluva Kylianam Bapého platná len do júna 2024, a hráč se musí do konca sezóny rozhodnout o jednostranné opcii na jej predlženie o rok. To samozřejmě pomaly reštartuje debaty o jeho budoucnosti, v kontexte, ktorých se neustále spomína Real Madrid. Mm -hmm. Hmm? Ota a o, no, jako otázka nebo? No že nebo jakože... čo ty a Mbappé a vlastně to, že vlastně povedal, že keby chcel spojit svoju budoucnost s Ligou že by už rodišel. Že jako vlastně celkovou tu situaci můžeme, či dáváš váhu tomu rozhovoru, nedáváš váhu tomu rozhovoru? Asi ani jak ne, protože ten rozhovor vlastně jako nic neřekl. On řekl, že je v Paříži momentálně spokojený, což asi jakoby je. Jinak mochrem utichla ta kauza, že chce odejít. Úplně, teda se vrátil, že, že chce zůstat. Jo, právě to prostě zmizelo, my jsme říkali, uh, říkali přece, uh, jestli se něco ne, nevynese jako po mistrovství světa, že by mu třeba Fabricio chtěl dát. Jako, to je mimochodem první věc, který, což bylo za mě fail fabricia. První, který je jako takový hmatatelný. No ono, těžko podat, že to je fail, lebo on vlastně povedal, že chce odísť, a že vlastně vzťahy jsou zničené. Ale potom... Mhm. Já jsem aspoň nezaregistroval, že by informoval, že vlastně chce ostať. Že se to nějak změnilo, ta situácia. Lebo on tam dva dny no. prostě chrlil správy o tom, ako jsou vzťahy mezi Bapem a Vegením zničené. Mm -hmm. Čo mohla být tedy pravda? Jako mohla, no. Akurát se ale... to kámo mohlo dát kopy? Že se to možná nějakou špeciálně náfuklo iba? alebo fakt, že to je pravda, on no. s tím vlastně vyšiel vonku, Ale že oni si to potom nějak vyjednali mezi zatvorenými dverami a vlastně z celej kauzy neostalo nič. Je to možný, je to možný, no. Akože ne, no, ka nemuselo každý... to byť akože nereálne, že sa to stalo. To tam mohlo být. Akurát to mohlo být také, že ty vole rozhádali se a vlastne po týždni si povedali, že ok, že vlastne blbost, no tak. No jasný, ale ono už potom, potom nikdy jako ne, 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 už že? potom sa to vôbec neriešilo. Čiže ono to mohla no, být pravda v tej dobe, ale vlastně neprišlo od Fabrici, aspoň ja som nezaznamenal nejaká vlastně náprava, že nechcel odísť, alebo že vzťahy sa urovnali, alebo niečo. Mm -hmm. mm. A možná třeba tohle taky mohlo hrát roli, že se chtěl stát nejlepším střelcem Paříže jako v historii. To ostal... Že víš, že to taky... mm. No nemyslím si, že jako kvůli tomu ostal, ale že mohl to být spíš jako jeden z těch faktorů. Přece jenom je z Paříže, víš, jako že je to francouz, je z Paříže, takže by to jako taky i dávalo smyslu být nejlepší střelec v historii klubu a on ho tam taky jako těžko jen tak někdo překoná, že jo. Inak dostali jsme zprávu behom podcastu, teraz nevím, kdo to písal, trošku to bylo vyššie. zaskrolujem. Písal to Rado, že Breaking, nevím, je to taky, že Here we go, tam je hashtag poslední, čiže asi Fabricio. Neymar, Neymar out do konce sezony. Hmm. je čemu? Kolej tomu zranění, které tam mal, že vlastně nevrátí se do tréninku nejbližšie 3 až 4 měsíce a jeho sezóna skončila. P.E. že to potvrdilo. Nie je zdroj, ale vyzerá to podle toho písma, smilekou a hashtagou, že by to teda mohlo být uh, od Fabricia. Lebo je tam to Aha. breaking s tím takým tým majáčikom. Jo. Takže i hmm. takáto to správa v souvislosti s P.E. Jako no. ne Neymar prostě je je poslední roky fakt Jako no. Je to pravda? Já jsem to právě už myslím, jako dan, dan, jako, jako že ale jako že Dan jako hotový. rozumím. Jako, no, aby... On má ty čísla fakt vynikající, když hrává, ale čekaj, já ja to vravím už školky druhý rok, že prostě on nehrává reálně. Že on, právě. Ne. on v League One, Když se pohledky na počet zápasů, já nevím, či on někdy odhrál vůbec 30 z těch 38. Ne, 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 ne. My jsme, to tam počítali, že on se odehrál jenom 50% zápasu. To je neuvěřitelné. Fakt to je, to je průser. Hmm. A oni mu ale dali to nový zase, kontrakt. Jo. No, do kdy má kontrakt? No, no podpíš se na to 28, ne? Co to ne, jsi zblázen, kámo. To je jako velká píčovina do 28. No, já to jdem už pozrět, ale... No dva, ne, kámo, 28 je absolutní píčovina. Teď to je pět let, ty vole. No. No, je to pozrěm. Já se tak vy, že si pamětám dres, že... Má na tom dressu, že ne, 2028. Jako ale jako mám do, z spamek já ja už to pozerám. To spíš 26, ale 28 je po No, mimo, dva, jako. 25 plus 1 opcia no, tak to jsem No. no. Je, kurva velký rozdíl. No ale stále, nevím. aj tak. Reálně by to samozřejmě mu... hodně, ale 28 je úplně mimo, no, to je jako. Nějím, by ten kontrakt končil, nevím, 22 alebo 23 mu končil ten původný. Myslím, že myslím, že 23. Nějím, že 21 ho predložoval. 21 ho predložoval tak by mu končil 22, protože on, on jemu i, ne, i Neymarovi by měl, teda i měl končit na jednu. No. Takže stále on tam má nějakou opci, že player option one year, minimálně ještě dva roky tam bude poberat ten plat a ten plat není malý. No a jasně, tak on patří k nejlíp placeným fotbalistům na světě. Že jo? Mm. To se nezdá, ale Nevím, jako, já, já už to vrátím dlouhě, že prostě Neymar je z hlediska Futbalovej kvality, čo vlastně se očekávalo, že přinese k PSG je prostě flop. No jasně. To je jako jednoznačně, protože on prostě ty klíčové zápasy tam nebyl, protože byl zraněný. No. On když hrál, tak je brutální. On Neymar je absolutní talent od Boha, absolutní talent. To je jako naprosto geniální fotbalista. To je jako nemůže asím? nikdo nic On říct. má 18 plus 17 za 29 zápasů. Jakože no. některý hráč hráči 50 zápasů a ho nedobehnou. No to je jasný, že ne. Ale jakože čo z toho? Ako, to volil by mať 20 plus 20, ale že by tam bol všetky ty zápasy. Chápeš? Jo. Jak tam dává 2 ačka, 3 ačka každý zápas a potom vlastně polovicu je tak neodohrá. Aha, aha. To je... Ako jinak píše Kamil dobrou poznámku, že za Neymarové zranění můžu často i ty protihráči. Prostě oni, mu, oni ho fakt rozflákali. To, akože to je pravda. Ne, to je, ano ale uh, on ano, to... se to může sám, kam on předržuje míč, víš, jakože... On, on... Ako, ano, ale některý uh, ho likvidují, jakože fakt, jakože... Ale, ale likvidují ho kvůli tomu, že on je idiot, upřímně. Likvidují ho kvůli tomu, že je že, že Maria retard a, s ne, a, chce si z nich dělat prdel. Víš, jako jakože kdyby a... hrál prostě na já, efektivitu. Se, to je pro mě také dost zoše obecně, ne? Kolikrát ne, ale normálně beží z lobtu a prostě ho sundají. No, protože Bežíš to základně, první, nebo prostě jinak ho nezastavíš. Už, no. No jasne, no. A jakože samozřejmě některé věci nemá robí tak brazilsky, jako s tím zas souhlasím, ale zase některé zákroky na něho a prostě driblovačky, no mají robit driblovačku a prostě týpek, proste dá mu tam prostě šlapak na, na ten členok, hej, tak akože uh -huh. potom asi to nikoho nemůže prekapovat, že Neymar má dodrbané ty členky a podobně, však to prostě... A na to mu i hazard doplatil, že jo? No jasné. Kámo, a jinak je velká šanca. Uh, vím, že ty teda nesleduješ aktuálně nějakou španělskou ligu, ale Vinicius kámo po něm tiež tu ty vole, prostě k pouděnom. Aha. Uh -huh. Hej, jakože samozřejmě nejmal, jakože vela filmoval, prifilmoval a podobně, ale aj vela zákrokov schytal. Ale Vinicius to yes, stejné. No. On prostě, no po něm idu. Fakt, akože prostě tam je pravidelně XY faulov na něho. Ako to stejné, hmm. to isté je i Jack Grealish hej, prostě, uh -huh. ty toho tam prostě, Však už se směli, že uh, že Guardiola, či nevím, taký nový taktický ťah, že vlastně bude hrát Gríliša a že kupí Wordprosa a že vlastně každý faul na Gríliša bude Wordpros kopat příjami kop. <laughs> hey, ale uh -huh. seriózně, jako, to, čo schytává Vinicius, to, co schytává Gríliš, to, čo schytává, jako píše právě aj Henry, to Saka, to jsou neuvěřitelné bomby a jako vravím, u toho Viniciusa je to už tak dlhodobo, možno 2-3 roky, že uh -huh. potom sa nikto nemůže čudovať, že ten hráč to prostě v 30-ke prostě zabalí, jak Eden Hazard. A Eden Hazard to isté. Uh -huh. Ako samozrejme, je tam aj životospráva, ktorá u Hazarda asi nebude ideálna, však to sme veľakrát čítali, vyjadroval se tak, jednak jeho spoluhráči z Chelsea, ten brankár, myslím, poľský jste vyjadroval, on tam myslím mal sám vyjadrenie, že chlastal, alebo něco také, ne. Aha. Tam tam také bolo, ak sa ak, ak nemýlím, ale potom je tu právě ten ta druhá vec. fakt ako ty zákroky. Čak, jak si Azarda odstavil od lopty? No, to je nemožný. Ne, teď už, ale by, bylo to nemožný takhle. No, no samozřejmě. Hej, takže jinak Kamel píše myšlenku, nech Viniciusa nemám rád, ale simulovat je třeba. A je proto, aby se hráči chránili, no. a, no, píše, no, ty píše, proto mi si neběhá, ten byl tak kopaný jako nikdo. Ale to je těžké, to, že mi si byl řádně okopaný. Ale jako jasně, že to je pravda. No. no samozřejmě, vždycky tam závisí nějaké fotbalové, nevím, taká ta genetika nebo náchylnost na zranění, ale hmm. uh, prostě u Neymara je to slabé, prostě ty, ty členky. A jednoducho se prostě to rozsypuje. No. Hmm. To, Budu, budu tak... prostě, jak tyhle věci podporovat, no, to je podle mě taky jako věc, kterou podle mě musíš podporovat už od třeba 11 nebo víš, ne, no, ale prostě už od dětského věku, víš, od 10 11 let, prostě podporovat třeba, jenom, že to prostě nevíš ty sám, to musí vidět lidi okolo tebe, no. Víš, že podle mě se to dá nějakýma doplňkama stravy a tak dále posílit, ale to, když začneš v 18, tak už je pozdě. Ako určitě, že... Uh... Je, to, je, je tam určitě nějaké percento u Neymara, u Hazarda, to je jasné, že tam je ta životospráva. Ale je prostě hmm. strašně velký rozdíl, když si nějaký hráč, to do těch súbojov nechodí, a ti tam v polevé rýchlosti ty pridrbané některé obrancovia, prostě fakt proste po těch členkoch idú. To jsou pro mě neuvěřitelné nárazy a to se podle mě musí prejavit. Já ja s tím souhlasím. A kolik je no, taky soubojov, že prostě, no. já ja nevím, že trafí loptu a prostě jen ho dojede. Hej, a prostě mm -hmm. spadne ten hráč. A tě, a děje, že nemusí být iba zákroky fauly, které jsou odpískané. Ale kolik má zákrokov, že prostě pojď jo, čistý zákrok, ale ty vole, ten hráč, prostě mu ta noha nějak vždycky sklzne, alebo alebo něco. No. Vždycky tam je nějaký ten úder, ale tak, takže no, mají to náročné, no, ty hráči, no. Zaz, ale samozřejmě mm -hmm. teraz nechci se nějak zastávat Neymar, lebo fakt si za některé... Uh, Některé zranění možná může i sám, hej, alebo však... A hlavně život, to správa, to je to jako... to Tak jsem to prostě myslel, že není to asi úplný role model, co se týká uh, toho fotbalového, jak se poví, správání, alebo profesionálního života, no. vím si, že v nedávno byl zase zachycený někde v nějakém fast foodu, že jo. Mhm. Mm Takže, Vidíš, to, to je jako... Smutné, no, s tím Neymarom. Je to tak? Je to tak? No. A co se týče toho Mbappé, my jsme od něj trošku odběhli. Tak nevím, no, to podle mě zatím je to brzo jako na cokoliv. V létě to podle mě bude aktuální a uvidíme, jestli něco bude řešit. No. to nebude aktuální. Tak bude mít rok do konce smlouvy. Já si popravdě myslím, že to bude aktuální pro média, ale že téma bapy je minimálně na toto leto uzavřeta. Myslíš, že to bude zase tak, že budou čekat do konce, jo? Ako, rád by som sa mýlil. Osobne by som celý Bapeho v Reále Madrid. Ale uh -huh. pro to bude skôr neáné, ja kauza ako reálna kauza. Já si žiju furt svoj že nás koupí uh, šejci a bude do United. Všechno budeme rozoberať dneska v podcaste a posledné správy hovorí o tom, že tá ponuka šejko má byť najlepšia. Mm -hmm. No, dostaneme se k tomu v podcastu, nejde to mm -hmm. potom teda večer, nebo mm -hmm. pro lidi na Hero uh, uh, o den později a pro lidi na YouTube až někdy o víkendu. Ne, v, v pátek. Tak v pátek, no pátek už jaký víkend. Jo. No. Mm -hmm. no, ty jsi byl v Barceloně? Je, byl jsem se podívat, jak jako zvládají to, že je vyřadí United, že jo. Je, yes, to je jedna věc. <laughs> ale vlastně během tvoje návštěvy se tam hrálo vlastně i El Clásico. Vice jo, hrálo, ale... Nehrálo se jako v Barcelona, no, ale hrálo no. se. No. Aha. Tak nějak se to prežívalo, alebo ani ne? Ani jednoho člověka jsem neviděl, ale ani jednoho, jakože. Vůbec nic. Že jako v ulici, jak se to nějak ne, absolutně nic. Než. Oba jakože doslova 0%. Necítil jsem vůbec nic. Mm. Kdybych nevěděl já sám, že se to hraje, tak absolutně nemá šanci z města nic poznat. A to jsem byl fakt celý den jsme byli ve městě od desíti od rána, od jedenácti možná od rána a na hotel jsme dojeli třeba v půl osmi, osm večer. Mm. Takže jako fakt, že celý den jsme byli ve městě a já jsem neviděl jako snad, nebo asi tam byl nějaký jako jednotlivci třeba v dresu, ale neviděl jsem žádnou skupinku, aspoň tří a víc lidí, že by byli v dresu nějak a někam šli třeba. No a večer si to někdy nesledoval v bare, alebo tak? Jo, ale to bylo kámo v baru jako na hotelu, že jo. Takže jako to bylo takový, že... A že tam se fotbalist šel. Jako šel, ale nikdo na něj nekoukal, kromě mě. OK. Tam, ne, tam na to nikdo nekoukal, to bylo... Ach, prostě to, bylo tam, to, hotel, no, že? to to hotel, to, pověj si To, je přesně, to je, prostě hotelový bar, kde, kde, tam jako lidi chlastali, týpek tam hrál na klavír. Mm -hmm. Takže jako ten, ten fotbal byl zaplý, ale bez zvuku. Mm -hmm. Tam jako já jsem fakt jediný jako kdo, a já jsem ani nekoukal jako na celý zápas, protože mě, mě to nebavilo, takže já jsem koukal jako na chvilku a pak jsem byl s mamkou a se ségrou, ale zase tak, jakože nevíš teda vyciky, či v městě to někde, nebo určitě jsou nějaké taky ty bary, kde se ten fotbal sleduje. Určitě, že? hele, takhle, ja, ja, jasně, že jsou bary nějaký speciální, kde se to sleduje a, a, já jsem i chtěl jako jít právě do nějakého baru a koukat tímhle jako stylem, ale potom jsem se na to vykašel, aby jsem byl mega unavený po celém dní a nechtěl jsem mi z hotelu pryč, takže jsem akorát si jel pěkně v pantoflích dolů, a řekl jsem si, že se mi mimo hotel už nechce, no. Mm, mm, rozumím. Takže asi jako někde ve městě to určitě, ale jakože my jsme fakt prošli jako různý části města a nikde nebylo znát absolutně nic. Mm, mm. Tak ono, kdyby to bylo asi domácí zápas, tak by to bylo jiné? To jsem právě mamce říkal. Já jsem mamce říkal, že kdyby to byl domácí zápas, takže minimálně bychom jeli jako by ke stadionu, protože bych chtěl ukázat jako by tu atmosféru, prostě víš, jakože... Uh, minimálně toho, jak tam ty lidi prostě přibíhají, jak to lidi jako uh, prostě jak tím lidi žijou uh -huh. a kdyby se mi podařilo sehnat lístek, tak i lístek. Ale to se záleží, za jakou cenu nedával bych za to 2000 euro, že jo, Nejsem jsem Magor zase. No jasné, no jasné. No a teda ty hovoříš, že jsi celý zápas neviděl? ne, ale já jsem na to koukal ale mi to nebavilo prostě takže no, tak, to jsem tak jako je, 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 jedním to okem na to koukal ale, nebo z začátku jo, potom jsem na to koukal jedním okem a pak, pak jsem pak, jsem šel, pak jsem šel i pryč fakt to byla velká tragédia. a uh, ako na na ty obmedzení a zranění Barcelony uh, to bylo asi očekávané, že Real má být tím dominantním ústvom však jim tam vlastně chýbal iba Mendy a Mendy a Někdo, doplníte ma. No a, e, bára tam chýbali, teda Alaba, presne, díky Matej, bára tam chybalo tam chýbalo hráčov. Teraz nevím. Já ja jsem byl taký, že jsem ja na to robil reakci na svůj kanál a samozřejmě, západ celkovo zhodnotit, byla prostě nuda. Ale nikdy nemůžeš povedať, že to je iba nuda, lebo však ten jeden výkon ten výkon té Barcelony zas nebyl až taký zlý. Když se na to budeme pozerať po stránke toho, že to mužstvo vlastně bránilo a za celý zápas nepustili Real do ničeho. Mm -hmm. Oni fakt, Real nevystřelil na bránu. Barcelona iba uh -huh. bránila. Oni neboli nějako, mali možno jeden break, kdy vlastně Kesi trafil Fatiho. ale uh -huh. vlastně, ak budeme hodnotit fotbal, že futbal, vlastně Patrick k je stránka, tak Barcelona nemůže nikdo vyčítať nič. No jasný. No. Akurát, to má takú pachuť, že prostě ak si fanúšik Barcelony, nie si na také niečo zvyknutý. Že tvoj tým vysloveně, hmm. vyslovene, keď nám povedať, mieša betón pred, pred vlastnou 16. Lebo to nie je Barcelona. Jo. Ale čisto z futbalového, futbolov futbalového z takého pragmatického, muriňovského hľadiska, ako Xavi odvedol dobrú robotu. Alebo uh -huh. ty hráči. No jasně. Dal tam Měl prostě na Viníciusa a... osobku, dal tam Araucha, Araucho vymazal Viníciusa, Real se nevypracoval ani jednu příležitost, dali jeden gol, misia splněna. A Kamel tam dobře píše, že Real tímhle stylem vyhrál minulý rok ligu mistru. No prostě, Není to Barca štýl, Viem si představit, že uh, Barca by mohla být z těch breakov viac nebezpečná, lebo fakt oni mali jeden break v druhom polčase, jinak to bylo celé. Že, hmm. nebo, že to byl taký fakt, že miešanie betonu, že to nebolo, že hrozí z brejkou ako Spurs alebo niekto. Chápeš ma? Že viem si představit, predstaviť, yeah. že by Barsa mohla byť nebezpečnější z brejkou, ale suma sumárov tu misiu splnili. Čiže já ja som bol taký, že ano, ten zápas prostě nebol to typické El na které jsme zvyknutí, že nebylo to nejaké ako úplne vyostrené, jedna šanca za druhou, nějaká prestrelka alebo niečo. Ale z pragmatického hlediska sa mi to vlastně aj páčilo, že Šavi ukázal, že to možno OK, úplně až tak nechcel zavřít, jako to zavřel, ale že keď to zavřel, tak vlastně to fungovalo, dá se povedať. Jo. Tak, jo to, že... to, to, to se zhodneme. To se Takže zhodneme. ono to Není pozitivné, možno jakože pre, pre diváka a podobně, ale zase Barca může být v situáci, kdy prostě musí bránit, alebo kdy bude bránit, a proti Realu to dokázali velmi dobře. Či už tím ťahom toho Araucha, alebo prostě i ten výkon či už Kesiho, Dejonka, byl velmi kvalitný. Takže snad, jsem nájsť se na tom nějakou akože stránku na, na tom výkone té Barcelony. A prostě to pozitívum je, že to zavřeli a zavřeli to tak, že, uh, že Real Madrid nevystřelil vlastně ani raz za zápas. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, svala no. mnou. Jako fanušek Barcelony to asi neocení. No asi není to nic, na co se jako těšíš, ale tak, vle. Ale ze správnoušek Premier League si pově jeden, Jo, prostě fanoušek Spurs, ale chápeš ma? No jasně, no. Jak píše o týmu, to je barcí, nejlepší defenzivní mužstvo. No tak jako na čisté konta, myslím, že jsou nejlepší na světě. Hm? když potom dostanu pořádného supera. Hm? <laughs> No, no. Kámo to, to by byla dobrá tematika. Víš, že Real druhý v Lalize dali bůra Liverpoolu, Liverpool šestý nebo pátý v Premier League dal sedmičku United, United porazil Barcelonu, která vole ničí Ligu, kurva. Tak kde je logika? A to je potom jen na otázka. nakonec Barcelona porazil Real. Jo. To je úplný kruh. No a co teď? Hmm? Tak kde je ta logika? Tak to je teda ty lepší. Hmm. Tottenham. <laughs> jo, ty tak pozerají z úzadia, víš vytvárají tlak. Yes. <laughs> A tak to přesně bylo, že? Real porazil Liverpool. Liverpool porazil United. United porazili Barsu, Barsa porazila Real. No. Hmm? A ty si z toho vem. A ta Almeria, co porazila tu Barcelonu. My hmm? <laughs> jsme nejlepší. Ne asi. A ten Brentford, nebo kdo to dal United čtyřku na začátku. <laughs> Ray, a co my? A co my? <laughs> aj. A Kamil píše, že i on to tak bral, to je že to bylo hrozné, že těba bránili. Takže asi všeobecná měnka fanoušikov uh, prostě Barcelona bude negatívna. No jsou zvyklí že to tam dňukat, že ho přehrává dvě kolo. Mm, no právě, no, právě, no právě. Ale zas, treba někdy možno ocenit tu druhou stránku toho fotbalu, Není až tak atraktivnou, ale ktorá vie byť z istej časti pomerne zaujímavá. Souhlasím. Máme tu poslední tému. No. Aspoň doufám. Jo a poslednú. Čupomoting si vystřelil novou zmluvu v Bárne <laughs> Jako zaslúženie, ale... Máme tam text, keby si... to nemôže otvoriť, lebo máš telefon přesně, já mám Discord na mobilu, takže se to nemůžu otevřít. No. Uh, přišel do Bavorska před 2,5 rokmi a zatím pozbíral 82 zápasů, na svém kontě má 33 gólů a pochopitelně i několik trofejí. Uh, jsem obrovský šťastný, zůstávám a nadále si budu užívat spoustu zábavy v dresu Bayernu. Cítím se zde jako doma a totiž platí o moji rodině. To byl z mého pohledu hodně důležitý bod veškerých jednání nechal se slyšet účastník loňského mistrovství světa. Z Bayernu před odešel Robert Lewandowski a brzy 34-letý Kamerunec ho zdatně nahrazuje. Letos nastřílel 15 soutěžných branek a společně s Jamalem Musialou je nejlepším střelcom týmu. To je hrozné. To je neuvěřitelné. Samozřejmě mě těší, jak moc týmu pomáhám. Skvělo jsem si sedl ze spoluhráči a tvrdě pracujeme na dosažení našich cílů konkurence je obrovská, ale když hrajete za najlepší týmy, tak s tým musíte počítať. Jak iné, poté môžete získať spoustu trofejí. A my máme stále velké plány, dodal. A ďalej sa vlastne Herbert Heiner, prezident Bayernu Mnichov, vyjadril o budúcnosti Saného a Gnabryho a vlastne povedal, že obaja sú teda veľmi dôležití pre mužstvo a že ich vlastně budú potrebovať na to, aby dosiahli Uh, velké cíle, které teda Bayern má mimochodom forma Gnabryho a Saného teda nic moc, ale aby jsme se teda vrátili k tomu Čupovi, tak čo mravíš, že vlastně Čupo nahradil Levanovského z trošku. Kam největší úlet, že mu je 34, vole. A prostě na jednou dá 15 gólů za půl roku, nebo za, no ne za půl roku, ale za za necelou sezonu. Jako, a je útoční číslo jedna v Bayernu a já, a já zítra jedu, nebo jakoby pro vás zítra prostě ve středu jedu, jedu ráno na ten Bayern z Paříž Aha. a prostě se velkou pravděpodobností uvidím čupa v základu. Ne? Yes? A já jako, že si nepřeju nic víc, než aby to rozhodl čupo v 93. <laughs> a samozřejmě, abych mu nadcentroval samé, abych mohl říct pánovi, že kdo je ten král, že jo, ale jakoby... To je, to je jako je to neuvěřitelné. Šialené. ale to... Já, no, to je brutální příběh. Jakože Čupo, to je legenda za mňa. Ako si berš, si, si v týme. Neko... Máš tam Komana, Saného, Millera, Musialu, Gnabryho, neviem koho každého, ale prostě ty si na strelec. Čupo, ty si na strelec. A to, no, je no, to je neuveriteľné. To, jako to, to, že má víc gólu, než Komanco, z taký zázrak není. Ako ale... Dobré, to, ale... ale chápu, no. Čakal by si, že Čupo bude nejlepší strelec z Bayernu no to jasně, že... To pořádal, čakala, že nejde. tak bude Miller, alebo Gnabry, ale já nevím, niekto taký. No, jasný, no, Ale čupo? Ty král. To <laughs> je Kámo, já ja si začínám prostě, ja myslet, myslieť, že Barcelona urobila chybu, že vzala Levandovského. Či oni nemali toho čupa radšej vzať? Jsem že retard, vole. Ach jo. koliko dá Levandovský? Tak jako určitě víc, že opola. Nakoniec zistíme, že aj Nagelsmann zakázal dávat čupový góly. Píčo. Jako leva, to zase je, jako leva i jinde, že to zase... Je, má 16 tam... gólov za 25 zápasů a gól každých no. 95 minut, hej, upozorňujem. <laughs> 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 je neuvěřitelné. Ty Gol Gól každých <laughs> 95 minut. Ona dává góly. Pojďme na levu. Leva má 31 zápasov, 25 gólov, 2600 minút, ale čo je dôležitá štatistika, gól dal každých 105 minút. Takže v prepočte góly na minuty je čupo lepší. Proste fakty. Proste fakty. Asi berke, že oni mohli zobrať čupa za 5 Barcelona, ještě by ušetrili na plate. Ušetrili by vlastne, mohli registrovať ďalších hráčov a oni miesto toho prostě doslova vyhodia 45 miliónov za Levandovského, ktorý je ešte No, vlastně i rovnako starý, no. Ale čo by stal no. prostě 5 milionů, Lewandowski stal 45. No tak... Nehovořec o tom, že Lewandowski prostě v tých klíčových okamihoch zjavně zlyhává. <laughs> Nevím, no. Ej, si magor to A teraz nikto, jak to musí mít v že Lewandowski dává góly, však... <laughs> Ach jo. Ale číselně, hovorím pravdu prostě. Čupo je lepší v této no. sezóně. No není, dal míň gólu. V tohle téhle teorii by byl Neymar nejlepší hráč na světě. Je podle mě průměr gol minuta, tak je Neymar nejlepší z možná v historii fotbalu. Tak ale čupia, Čupa drží vlastně nakrátko, chápeš? Že mi stať volnost. <laughs> On, je na, ony na tý, prostě na té retiáske, víš, prostě drží ho, drží ho, oni ho tak trochu vyhladovají, že prostě, a potom přijde to čtvrtí ligy majstru a prostě uvolňá tu a čupo se utrhne z té řetězce a potom uvidíte velkou show, chlapci. Potom uvidíte velkou show. cením, cením, cením Kamila, který tam říká, jak se kurva velko zase dostal k tomu, že nadává na Barcelonu, jebem na to. <laughs> Ale ne nadávám, <laughs> tak já prostě rád, a jo, zase tak rejti, já prostě rád že mali na výběr dvou hráčů, a jeden z těch tvojich hráčů, kteří ho nekoupili, to je ten Čupo, má prostě lepší no. gólové statistiky jako Lewandowski. No. No má jich. No. A to vravím, tak stále jo. je vo fáze, že ho prostě drže nakrátko. Eh, Půjde do reálu. A bude to jako dřív víš, že Messi vs. Ronaldo, tak to bude <laughs> Čupo vs. Leva. Kámo, ale my se smejete, ale kdyby šel čupo do Realu, verte, že by to tam ovládol. <laughs> jako, jako bez randy. Já si přeju, kámo. kámo, bez srandy. Ty vole, já bych, já bych, ne, to je ten můj sen, na Lukaku ne, Čupo. Čupo do Realu je můj sen, aby vyhrál Ligu mistrů tam. <laughs> to je fakt můj sen. Že vy, čupo nevyhrál ještě Ligu mistrů, ne? Čupo? Nevyhrál. No, tak, tak Alebo vyhrál? Když hráli tedy proti pocit, že ne. proti Bayernu. Já myslím, že on byl ve finále. Ne, já, ne, on byl on byl ve finále. On byl tedy a na druhé straně asi, ne? On byl asi jo. na straně na Parížu vtedy, no. No. Ale bylo by pravda, kdyby to vyhrál jako útočník číslo jedna v Bayerně Mníchov. Ty pičo, to by bylo jízda, no. A já bych to mega přál, no. Kámo. Ako příběh Chupomotinga, o by fakt mali natočit film. <laughs> ale jako bezprdele, bez když to netočili. Hmm. A jenom, že to nikdo nemohl vědět, kam, ale kdyby reálně se točil ten film od začátku jeho kariéry, to by bylo neuvěřitelný. No, mě vyhrál Ligu Maestro, ale Míš, vypadal tam... za Sunderlandom. No. Ten se stoupal se stouku. z to je jedno. Ale přesně jako vravíš, že to je neuvěřitelný příběh. Ale si ber, že už když odcházel může... z, tej... z toho Paríža, že si byli ty vole, on je do Bayernu, co tam jde dělat? No jasně, ale úplně všichni si s tou dělají píču, že, už to, že byl v Paříži, byl naprostý skandál, tam byl memečko a prostě najednou šel jako do do Bayernu, že jo? No. To je masakr. <laughs> <laughs> to je vole. A reálně, když si na všechny sezony Čupa, tak má 10 ligových gólov. Raz za Mohuč dal 10. Dvakrát za Mohuč dal 10 gólov, sorry. No. A to jsou jeho nejlepší čísla. Čiže vlastně Čupo Moting v 33. Za chvíli 34. Prežívá vlastně nejlepší období svojej kariéry. No ale největší prdel je, že prostě jeho nejúspěšnější sezóna byla, když dal 10 gólů. A on prostě hrál potom za Paříž a Bayern, vole. To je to je ten největší úlet ze všeho. Že prostě, kámo, ten jeho agent, to, to ne, ne, že vole Raju, Raju ale je nejlepší agent v historii, ale to je agent Čupa, kámo. Souhlasíš? Ten, co udělal, to je jako za mě, kdo je agent Čupa, zkus to zjistit, kámo. Já ja jen dodám, nemůžu jako... že Čupo no. Motting šel do PSG v sezóně 18-19 ale jen dodám, že v sezóně předtím zostupil zo Stoke City a v celom tom ročníku dal 5 plus 5. Ty <laughs> To je geniální, kámo. kámo. To je. Ja. Agent Čupa. Je to nějaká společnost, která se volá, že Rogon. A koho má ještě, koukni. Udělám, udělám, otváram samozřejmě. Rogon. fotbalista, tak se, bude, tak, tak se nechá pod vole. Uh, jo. Rogon mají Joelintona, Firmina, Sabicera, Georgina Rutera, který vlastně teda hrá za Líc, Viliho uh, Orbána, kterého můžeme poznat, Draxlera, Iláš Moriba z těch známějších. Hmm. Čupomoting, samozřejmě. Do, dost dos Bundesliga teda, no. No, no, no. Dost tu dos Bundesliga je, dost Bundesliga tu je, dos je, no. Potom tu máme nějaký Skolina, ještě, dost Bundesligituje, je, no. To je pravda. Jako, nevlemená, no. Yes. Jako, Joellen to na Firmino jsou také největší, no, ale to všetci mají vlastně uh, nějakou historii z Německo. Ruter Německo, Sabicer Německo, Salaj Německo, uh, Willy Orbán Německo, mm -hmm. německá nějaká, Draxler Německo, hej, takže tam je asi jasné, že v jakých vodách lovia teda no. Jo, jo, jsou tam hodně. Niko, jako, například je tam. A jo, a on vlastně i začínal v Mainzu, že jo? No, no, jasně. Uh, no, no, no. A možná vlastně i díky tomu ho dostal jako do toho Bayernu, no. Ale já si říkám, jak ho mohli dostat i Paříže, je to je mě větší záhada. Tuším. Jako ještě z té Paříže do Bayernu, jako je to divný, ale už se když tak už když hrál, už hrál tý Paříže a je zadarmo, víš co? Jo. jako ten prestup... Ale jak se dostal kurva ze Stouk do Paříže, to je pro mě fakt jako to je fakt jedna z největších záhad ve fotbale, co jsem viděl, Tyvo. Ako, keď se pozrieme na tu, na tu hráčů, tak Německo dává zmysel. Ako ten Bayern no, Alebo to všeobecné působení v Německu. Ale ten jo. Paríž, jaké tam mal propojení, tam si nějakou nevím na to, jako prísť to. Ako možno v tom čase tam už byl Draxler, tak nějakou cez tohto, že tam kontakt byl nějakou už vychytaný. Cmur. Ale víš, že ten, ten týpek, kdyby nešel, do, kdyby šel třeba v rámci Premier League, tak prostě dělá jako někde backup strajka, vole, já nevím, víš, že prostě no dost pravděpodobně hrá prostě druhou ligu, že jo? No, no ano. No, no prostě pět gólů, že jo? <laughs> jo. A bol kríze, tým byl v krize Stoke City, nepovím, že nie, ale určitě nemal takový výkon, že by si podal. jo ty vole, tak PEŽ. No jasně, no to je masakr. To je masakr, no. No, takže čupo, krásné ukončení uh, youtube a velko, co budem probírat na hero? United vs. Uh, Liverpool. <laughs> yes. Ale v tipičnější ah, formě, no. Yes, chápu, chápu, chápu. Takže okay, chystáme tak je... Joečiky všetci. Chystáme Jočiky <laughs> a jdeme si to užít. Můžeme si to užit. Yes, kdo nám chcete nakládat, tak můžete na Hero. Hero. Uh, takže tak, takže děkujem všem, kdo jste koukali a budem rádi, když se k nám taky připojíte herohero.co lomeno fotbal Netra netradičně, kde najdete další extra obsah a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte pěkně a zatím ahoj. Ahoj.